Slanečky. No, dobre, sme live. A potom vždycky do toho kruhu takto to maj pred ústami. Kľudne si ty môžeš narábať, ak potrebuješ. Jo, že oni niečo to... Sme tam, sme live, výborne. Dámy a páni, 51. diel Rekastu. Dneska tu mám legendárnych hostí, pretože dneska je to s nami Betka Trojanová a je to s nami Mikoláš Tuček. Ahoj. Čaute, vítajte, ja som veľmi rád, že ste tu, ináč reálne ako teraz vážne. Ja som to tak skrýval, kým sme začali tento podcast, ale vy ste pre mňa nové detstvo. Reálne vážne. Vy dvaja ste pre mňa úplne, že vy môžete za to, že som závislý na videohrách. Teď ta první část byla dobrá, teď s tím nejsem úplně spokojený, ale vidíš. Mě vždycky rozesmává, když třeba se mi takhle někdo ozve na Instagramu a napíše mi jako, jo, na tebe jsem koukal, když mi bylo prostě 8 let a teď je tam ta fotka toho vousatýho chlapíka. Vždycky jako... No, tak, no. Mě jakože vážně, reálně, já jsem prostě celé dětstvo, já jsem čítal Skore samozřejmě a BCčko jsem čítal. Ešte neviem, či vy si pamätáte Kybermyš? No. To vám niečo hovorí? A to bol slovenský, ne? To práve neviem. Mne sa zdá, že to bolo skôr české. Čo več? Kybermyš. No to bolo niečo v podstate skôr len viac detské. No. Mm. A to ako to som si išiel, samozrejme všetko replay, gamepage, všetky tieto srandy. No, začiatok týchto podcastov je väčšinou taký, že ja si pozriem vašu Wikipage. Prejdeme si ju a vy mi potvrdíte alebo vyvrátite, čo tam je. Aj. Mikoláš, dúfam, sa neurazí, začneme Betkou. No jasný. Dobre, takže poďme na to. Alžbeta Trojanová. To je pravda. Je to... Výborně, Mikuláš, pojď. Takže, už je... Ne, Pořád jo, já jsem si nechala jméno. No. Ano? Takže no. Teraz čerstvo, jakože vydata. Ano, ano. Oh, nice, gratulujem. A nechala jsem si jméno, protože chci speciální jméno a je to hrozně komplikovaný proces, který nevím, jestli tady... Jako... Fakt? No. No tak nám pověď. To je takový začátek, já nevím, jestli to je jako záživný, ale já chci totiž to jméno, aby bylo Trojan Auty. A okay. Můj manžel je Oty, psáno Auty. Mm-hmm. A v Česku to je nelegální. Legální, protože prostě český jako byrokratický režim je velmi přísný. Fakt, až tak to je. A můžeš mít, jako pokud chceš prostě jméno manžela, tak je přesně pevně daný, že musí být na první pozici toho v tom aha, pořadí. A ty to chceš naopak. A já to chci naopak. Aha. A je to hrozně taková jako pety věc, kterou jako bych nad ním měla mávnout rukou, ale ne. Takže to uděláme tak, že až bude čas a chvíle, tak manžel, protože je Angličan, tak aha, se zajde do Anglie, tam si změní jméno na Trojan Oty, protože Angličani jim je to úplně u zadku, jako do kovečky. Čiže bude jednoduchší, aby on si změnil jméno a ty si ho potom zobereš? A já pak přesně, a já pak přijdu a řeknu, no můj manžel se jmenuje Trojan Oty, takže já si chci vzít jméno mýho manžela, nazdar. Ty a Trojan Oty, to zní trošku jak nickname, jinak. Je to dobrý, dost cool. NPCčko, solidní, řekl bych. Solidné NPCčko. Na solidní úrovni. Jo. No dobré, tak držíme s tím palce. To mě čekal, že si zasekneme u jména. A ještě to není taková záživná. Ne, naopak, super. Právě, že víš, je dost možné, že někdo se s tím stotožňuje, že má podobnou situaci. Právě proto to jakože vždycky rád rozoberám. No dobré, takže je tu napísané, že si česká publicistka, moderátorka zaměřující se na problematiku počítačových her. Problematiku? Hej, akože jak to myslíš? No tak já nevím, sám se přiznal k tomu, že seš kvůli nám závislý. To je ale pravda. Jistá problematika je. Takže toto není pravda podle těma, hej? No problematika, já nevím. Hele, podle mě to je prostě jenom tak jako napsaný, aby to mělo tak jako... Já myslím, že někdo prostě měl tvůrčí psaní. Takže nepísala jsi si to sama? Ne. Okay. Ne. Já s tím mám docela takový, ne problémy, ale je to vždycky hrozná sranda, protože to někdo píše za mě a občas jsou tam nesmysly, který jsme teď nedávno zrovna akorát uváděli na pravou míru, protože jsem tam strašně dlouho měla, že jsem fanoušek série Polda. Aha. Já jsem bol. Ale jakože chápem, že to je jakože prestal. Já mám Zima Software rád, ale teda za fanouška série Polda bych se úplně taky neprohlásil. Okay. Bylo to tam strašně dlouho a já jsem vždycky nad tím tak mávala ruku a říkala jsem, že to taky roztomilý. A pak jsem si říkala, jo, ale jako opravdu, pojďme to nějak upravit. Tak jsem to nadhodila na Facebook a někdo z těch lidí, kdo to tam upravuje, tak mi to změnil. Vystažíš moderovat něco, že České lvy alebo něco a tam opět Betka Trojanová, fanoušička série Polda, moderátorka. Žurnalistka, počítače problematiky. Problematika, že jsem problematika počítačových her. Tak. No. OK, tunak je napísané. Tak toto teda si vypočujeme, že bývá označovaná za královnu české herní žurnalistiky. Jednoznačně. Toto označení vzniklo náhodou při interview pro online magazín, kde Trojanová sama sebe v nadsaze označila za královnu. Ty jsi sama seba nazvala královnu. Jo, takhle ty jsi to řekla. Ne, ale protože, sama. Hele, to bylo ze srandy. To je prostě věc, která se Wikipedia to tak nehovorí nic o srandě. Právě přesně, hele, to je prostě
asi třeba už 10 let zpátky jsem jako ze srandy nějak prostě, já už nevím, jak to vzniklo, něco jsem řekla, že jsem královna nerdů a že jako a bylo to přesně s kamarádem a z toho kontextu je to úplně zřejmý. V tom rozhovoru to samozřejmě použili do nadpisu, protože se jim to hodilo do toho nadpisu a pak to poměrně dlouho veselo, jakože prostě Alžběta Trojanová nějaká... A mal někdo s tímto problém, boli hejteri z toho? A ne, ale pak jako, protože přesně když jsem šla na nějaký jako rozhovory, tak si otevřeli tu Wikipedii, protože to tam někdo napsal na tu Wikipedii. Je to ně druhá věta. Přesně. A byla to první věc, kterou už vždycky vytáhli, že jako, a královna české herní žurnalistiky, nebo něco takovéhle. Dobrý, ale... Já jsem to jako chvíli opravovala, přesně říkám, hele, bylo to ze srandy. A pak se přesně na té Wikipedii objevilo jako to dovysvětlení, jo, jako nice. To, co tam je. Možno to dajte preč děl, kdo je za to zodpovědný. Já už jsem si na to zvykla, okay. Takže jako, okay. Hele, teď už čím jsem starší, tak tím přesně naopak, jako vlastně se mi to líbí. Okay. Akože, dobrý. Těžko by mal někdo možná argument k tomu, víš, že jakože ľudia tu možno tak zobrali, že okej. Okay. Chápem. V současnosti bývá považovaná za jednu z nejvlivnějších a nejvýraznějších osob na poli české herní scény. Hej, je to tu napísané, já jsem to nenapísal. Co je na Wikipedii, je pravda vždycky. Presne tak. OK, dobré, ale teraz tu máme osobní život a studia. Vystudovala gymnázium Lauderovy školy. Ano. Odbor marketingu a komunikácia. To jsou dvě věci. A posledně vaše obor, vidím. Ano. Okay. Lauderky to byla střední škola, to je židovská škola, okay. A vejška byla FSV, Fakulta sociálních věd, a obor marketing. Nice, dobré. Mezi nejoblíbenější hry patří, no a teraz je, je tu Zaklinač trojka, Cyberpunk. Ten mi tam přidali a jako není to pravda, ale já už jsem s tím nechtěla obtěžovat, takže jsem to tam nechala být. Já hlavně nevím, proč tam vůbec mám položku, jako jaký jsou moje nejoblíbenější hry, ale... Tak jak to můžeš teraz povědat? Ne, já ty lidi, který mi tam spravují, jako který se o to starají, já je vůbec nechci nějak jako... opičovávat. Ale to jako... není opiče, to teraz opravíme, chápeš? Já jako jednou za čas, když se to opraví nějaký ty největší hrubky, tak to beru, ale okay. Jinak jako... Ať tam klidně ten Cyberpunk je. Oni už ho stejně spravili, takže už je to lepší. Ako to, já jsem to teraz právě hrál, jak vyšlo Phantom Liberty a je to fakt skvělé. Phantom Liberty je úplně fantastický. To je ta původní hra, když vyšla, já vím, že jsou tady jiný názory, ale mně se jako nelíbila, no, když vyšla. Ako mně se líbila do té doby, kým jsem nemal prostě quest, kdeže mám dojít za týpkom, kde keď jsem rozbil okno, tak ma to hodilo 700 km na druhou stranu mapy. Iba tak ma to prostě odhodilo. A nemohl jsem se tam auto zavolat nič, takže vlastně tak to jsem si dal Death Stranding v Cyberpunk. Ty vole. Ty vláho. Ale si povedal, že to je asi zloba trošku, no. Dobrá, tak poďme k tej obľúbené hre. Máš teda nějakou tvoju top 1? Asi nemáš, ne? Top obľúbenou hru? Mhm, komplet. Keby si mala jednu vybrať. Jednu. Alebo chceš tři? Ne, já zrovna přemýšlím, protože on to jako hodně dlouho byl ten Zaklínač, ale musím teda říct, že teďkom třeba jak vyšel na tom Switchi, tak jsem si říkala, že si ho zahraju na tom Switchi a objevila jsem taková ta jako vlastně ten úvodní, jak on tam je v té, ten začátek, ten jsem přeskočila, takže vlastně jako jsem tam jela někde s tím Vesemirem na tom koni a vlastně jsem říkala, že už to znova hrát nechci, že už ano, že to první jako, je to cool, no, ale... Že už prostě dobrý, bylo to skvělý, měla jsem si, mám na tu hru strašně jako krásné vzpomínky, hrozně se mi líbila, ale vlastně asi už jako, vypršálo to. Přesně, už je čas jako přejít k něčemu novému. A zatím to nový, je tam teď taková díra, teď v mém srdci. Takže nemáš tvoju top 1 momentálně. Teď asi nemám, no. Tak uvidíme, budoucí rok dáme druhé kolo. No dobré, ještě to nějak dokončíme. Mezi lety 2021, aha, okej, okay, to nějak máme... zdravotnou věc, kterou nevím, chceš to tu vzpomenout? Jo, ano? Tam není problém. Tak lebo vím si představit, že někdo, kdo toto počuva, určitě bude někdo taky, kdo si tímto prežívá a ty si 2021-2022 prodělá rakovinu prsu. Ano, je to tak. Vieš možno nějakým způsobem, keď sa náhodou někdo, kdo pozerá tento podcast, počuva, že čo tebe velmi pomohlo, akože minimálně psychicky sa s týmto nějakým způsobem vyrovnať. Vím, že je to také ťažšie. Hele, já bych asi úplně, než ti odpovím na tuhle otázku, tak bych jenom, protože já jsem si to našla, sama jsem si to nahmatala. Okay. A tak jenom jako já to ráda jako říkám, protože je to věc fakt, která, jako já vím, že to je takový dost blbá, jak jsou prostě, já nevím, ohmatávají si kulky, že jo, a šahy si na prsa a tak. Ale jako ono tě to totiž jako reálně tě nenapadne, on je to takový jako buzzword, který tak jako lítá kolem tebe a nenapadne tě, že se to jako reálně může stát tobě, protože to je prostě problém, který se děje jiným lidem. Mm-hmm. A já jsem se to nahmatala, přesně jsem říkala, hele, to nic nebude.
A vlastně jenom, a to bude prostě cesta, protože to bývá úplně normální. Mm-hmm. A ještě jsem dodávala právě hmatat manželovi a on říkal, no to nějaký divný, to tam jako dřív nebylo, ale tak mm-hmm. jako víš co, nech si to zkontrolovat, za to jako nic nedáš. Mm-hmm. Tak jsem se to nechala zkontrolovat a ukázalo se, že teda to je rakovina. Ale vlastně byl s tím problém, protože já jsem jakoby v kategorii mladých vlastně pacientů rakoviny. A protože většinou vlastně se to týká přesně těch jako lidí nad 50, obzvlášť u té rakoviny prsu. A ono se to objevuje čím dál tím častěji. A je třeba i problém u doktorů, že ty přijdeš za doktorem. Já znám jako případy holek, který prostě přišli s bulkou a ten doktor nad tím mávnul rukou a ani je nenechal vyšetřit. Prostě nedal jim žádný, jako, jenom to ohmatal a řekl, hele, to nic není, jako to nic nebude. A mě tady v Čechách, já jsem se to nechala vyšetřovat v Polsku, přišla jsem sem do Čech s papírem, kde bylo napsané, že to je prostě rakovina, že to je zhoubná rakovina a že se to musí řešit. A přišla jsem sem. A všichni nade mnou mávali rukou a říkali, že to nic není. Vždycky mi takhle na to chmátli a řekli, o, a to jako pochmatu, to jako ne, to takhle nejsou cítit ty rakoviny. Jo. A pak vždycky jenom řekli, no tak ať prostě máte klidný spaní, tak my vám jako uděláme ty testy. No. A vlastně znova jsem si prošla těma stejnýma testama, jenom aby zjistil, jako jo, aha, no tak ono to je rakovina, no tak jo, tak my to teda začneme řešit. Ty vole. To je strašně. Ale tak ještě do té samotné situace toto, tak to je brutálné. No. A je to, já to jako říkám kvůli tomu, že vlastně přesně jako ta rakovina, jako v každá jiná rakovina, prostě čím dřív se podchytí, tak tím prostě jsou vyšší, lepší šance do budoucna se všem všudy. A u té rakoviny prsu je to opravdu, a tam to jde jako hrozně rychle, jo. Jakože třeba já jsem vlastně šla na vyšetření, protože jsem chodila pravidelně na vyšetření, tak jsem šla v dubnu a v srpnu jsem si, a nic mi nenašli, prostě v dubnu řekli, hele, v pohodě, všechno v pořádku, nazdar. Ještě jsem psala Bredovi, říkám mu, jo, ten doktor vypadal zklamaně, že tam nic nenašel, byl takový jako otrávený, že ho obtěžují prostě jako s ničím. A v srpnu jsem si nahmatala bulku. Mm-hmm. Takže jako ten rozdíl vlastně fakt byl úplně jenom pár měsíců. Prostě rychlý, no, chápem. A takže jak říkám, prostě předpokládám, že máš hlavně kluky, který na tebe koukají. Jasná, tak najdu se tak, právě, že je babičo, jako velmi radě. Ale jako i na ty kluky jako apeluju na vás, prostě ohmatávejte ty prsa. No jako, ano, keď máte polovičku, tak normálně dneska večer povedzte, no. Že počúvajte ma, pozeral jsem to podcast. Vyšetření. Vyšetření. Ale jo? Protože jak říkám, jako já jsem to chtěla, já jsem se na to chtěla vybodnout, protože jsem říkala, že to nic není, jako vlastně mě přesvědčil Brad, že přesně říkal, hele, já tvůj prsa docela znám, a můžu ti říct, že tohle to tam předtím nebylo a prostě jako zajdi si, nikdy nevíš. A je to tak, jako nikdy nevíš. A keď náhodou si někdo single, tak můžete rodinu požádat. Keď už, hej, keď potřebuješ no, názor od někoho jiného. Samo vyšetření může být taky příjemný. Jako, hej, ale vieš, napríklad, tým, že vnímaš sa, cítiš sa každý deň, niekedy si nevšimneš nejaký takýto rozdiel. Chápeš, ty žene je niekedy aj ťažké niečo takéto. Je to ťažké, ono s tými prsama je to ťažké, pretože oni sú takové ako, no, vlastne dosť ako žlázna, tak to je hrozně nechutný slovo, ale je to tak, ale je to, tak, je to prostě tak. Jako, oni tam, je tam spousta žláz a jako spousta útvarů a jako občas jako já sama teď jako doteď, protože si to musím hlídat, aby se to nevrátilo a je to jako hrozně těžký vlastně, jako mám takový ty panický stavy, kdy jako je to prostě zpátky a pak, ne vlastně asi ne. Asi. No to jinak to, já si pamätám, že já jsem viděl tvoj Instagram post, keď si to tam dávala, že už to máš za sebou, že jako to jako gratulujeme a prostě to je úžasné, ale som si hovoril, že ty, že to není možné, že no, ja som normálne neveril tomu, že sa ti tak, vieš, možno niečo také a také stať a tým pádom preto som rád, že to tu tak rozoberáme, že ľudia sa môžu k tomu akože budú mať awareness o tom, takže to je super. Hele, a jinak, sorry, já vím, že teď teda hrozně mluvím o mě, sorry, já tě... To se potom preklopí právě, takže... Ale jenom s tím, co... se vrátil Poldovi, ale... s tím, co mi pomohlo, tak za prvé mi pomohlo to, že jsem měla pojištění. Takže jsem dostala peníze. A ne malý. Já jsem čekal něco pěkné, že mala jsem ty hry, celý život jich milujem. Takže jako brigádu bys to... A já jsem ty peníze hrozně začala utrácet. Takže jsem to říkala jako fuck it. Prostě. Ako nedivím se, no. Léčba prostě utrácením. A jako nakoupila jsem hrozný kraviny a úplně obrovské množství a bylo to příjemné. Pak mi dost jako pomáhalo jídlo, protože to bylo taky takový... Oni tě dneska... Ti dají 3 zadky prášku, aby ti z toho nebylo blbě, takže vlastně
pokud jako bereš, oni ti dají různý kortikosteroidy, což jako není dobrý, ale prostě zároveň jako za A ti není blbě a za B máš i hlad jako sám o sobě, takže jsem jako furt něco jedla. Já myslím, že právě jsme jako žili, bych řekla, na McDonaldu asi tak jako půl rok. Takový to jako, že jsem nemocná, měla bych jíst zdravou výživu vůbec. Vlastně ty největší s proměnutím srágory, tak, tak to jako to byla klasika. No. No, a ono ty hry, já jsem je zkoušela, ono to moc nejde, protože ona ta chemoterapie ovlivňuje vlastně i jako, jak ti funguje mozek. Protože vlastně ta chemoterapie funguje tak, že jako ten princip chemoterapie je tak, že ti jako útočí na, na rychle rostoucí buňky. A rychle rostoucí buňky je rakovina v tomhle případě, ale zároveň to jsou nehty, vlasy, proto ti vypadají ty vlasy, proto máš špatný nehty. A vlastně jako všechno, co v tom těle vlastně se rychle obnovuje, což třeba právě jako ovlivňuje i to, jak ti funguje ten mozek. Takže je to takový, že jsi vlastně hrozně zpomalený, že jsi takový, jako, že ty věci. Já jsem zkoušela, já jsem dostala od bráchy na křídlech a jako počítačovou. A já jsem na to jenom zírala a říkám, já vůbec nevím, co po mně ta hra chce, já to prostě nedávám, jako absolutně, jako. Takže víc takový jako vymaštěný věci typu Selling Sunset, to mě taky hodně drželo přežívat. OK. A no, není to moc jako, není to příběh, který by byl plný jako nějaký inspirace. A já, ponaučeně z příběhu pojistitě za. Ale jo. A zajtra ten promo post nějaký pojistěvně tam budeš mít na Ježišmarja. No dobré. Debaty najlepšího kalibru, reálně. No. A tunak máš dokonce dopísané. Na konci srpna 2023 se po mnoha letem složití vzdala za svého partnera Breda Autyho. Ano. Výborně. Je to tak. Krásné, krásné. No. A není tam ale napsaný, že nás Je. Na svatbě měla také Mikoláše. Okay. Ty si ho oddával, že? Počkej, to je na té Wikipedii. Ne, tu na že si tam bol, ale já jsem viděl aj fotky, že ty si jo, tam. Jo, no. To je cool. Vy jsi úplně skalná dvojka, to je tak strašně pěkné vidět. Bylo to nádherná svatba. A krásně nás oddal, bylo to fakt super. Bylo to moc hezký. Já myslím, že jsem zachránil Bredova bráchu, cítím jako vejš ještě. Ale jo, jako, no, protože tak jako za prvý Angličani přijeli do Česka, kde je levný alkohol, obzvlášť na svatbě, kde ještě to bylo zadarmo alkohol, takže a Bredův brácha má doma 4 děti. Teďko. Jsem s tím soucítil právě. Takže, a přijel sám, protože jako si nemohli dovolit, aby přijeli všichni, takže přijel sám, ale myslím, že jako mu to vlastně nakonec udělal. Že si to užil. Že si to užil, přesně. A pak druhý den jsme se mu nemohli dovolat a všichni se o něj hrozně báli, protože měl ubytování v botelu. Botel? Botel Admiral. To je já jsem taky nevěděl, že tam to dá bydlet. To je hotel, který je na lodi. A, okay. A je přesně, je to Botel Admiral, takový známý v Praze, ale takže jsme se všichni hrozně báli, protože prostě úplně, já myslím, že vypil asi 30 becherovek a nice. Jako fakt to do sebe lil v úplně enormním množství. Byl to strašný konec, no, byl to strašný konec a já úplně jako legrace, jo, ale právě říkal, jo, to mám tady kousek, to je v pohodě, já tam dojdu. A já jsem se ani tak podíval, já tě tam radši hodím, kámo. A zkusit Tatrany, ne? Že? Přesně. Ty jsi nám tam zachraňoval spoustu věcí, ty jsi nám zachránil psa, který málem přejelo auto. Ne, no, to právě nevím, jestli to nepřijel kvůli mě, ale za vlastně. Ty si nechceš robit i agenturu na svatby? Ne, bylo to. Lebo bylo to krásné, ale jo, to stačilo. Dobre, máme tu nějak ještě projekty a profesní kariéru, to by som tiež tak prešiel, aby vedeli ľudia vlastně, prečo máš také meno jako královna žurnalistiky počítačových hier a problematiky počítačových hier. No, čiže novinářskou kariéru si vraj začala v roku 2004 v časopise GameStar. Ano. To si byla ale mladá. To si byla... Myslela předtím ještě, ne? Do GameStaru jsi začínala? Do GameStaru jsem začínala. Ale je to rok 2004. Ano, to mi bylo 17, no. Ok, už tady si písala. Ještě předtím si písala? Ne, tohle bylo první. GameStar byl první. Potom je to ABCčko. Potom je, no, ještě mezi tím, já myslím, že mi tam chybějí, protože já jsem vlastně po GameStaru jsem psala do GameOnu. Ne, do PlayOnu. Mně se pletou. GameOn a PlayOn, to byly dva časopisy. Jeden byl o konzolových hrách a druhý o počítačových hrách. A vlastně ano, to Brunner sbíral, to si pamatám, okej. Okay. Tak já jsem psala do toho o těch konzolových, což myslím, že byl PlayOn. Pod Lukášem Baštou. Potom jsem vlastně vedla web Hratelně.cz, který byl na Aktuálně. Do toho někde mezi tím jsem psala a dokonce šéfredaktorovala, na to vždycky zapomenu, to je úplně taková minulost, mobil hry.
mobilní hry, nebo mobil hry se jmenoval. Časopis o mobilních hrách. To byly doby, kdy vycházel samostatný časopis o mobilních hrách. Ty vole, a to byly ale ještě Java hry, ne? Tak ty na Sony Ericssony. No, jasně, no. Ale ježiš, ale já jsem to miloval. Oni tenkrát, jako myslím, že operátoři z toho měli hrozný prachy, takže jo. To jako byl takový jako dobrý biznis. To byl samostatný časopis, alebo přídavok k něčemu? Samostatný fakt? Měsíčník. Hm. Ty vole, o mobilních hrách vtedy. O mobilních hrách, no. Jako 90% toho byl Gameloft, ale... No jasné, presně, presně. A to byly všetky rovnaké ty hry, že to prostě byla rovnaká hra, len prostě byl to buď Prince of Persia, alebo to byl Assassin's Creed, to si úplně pamätám, ty tlačítkové hry staré. A pak někde, já myslím, že pak nějak někde mezi tím přišel Replay, no. Ano, tunak už jdeme dále, 2009, Replay, kde si působila jako hlavná moderátorka a později jako šéf-redaktorka až do roku 2019. Zbyla 10 rokov Replay. Ne, Replay začínal 2009 a já jsem tam nastoupila 2011. No, okay, tak to. 2011, okay, no, tak super. Mnoho let spolupracuje s časopisem Skore, kde má svůj pravidelný feministický sloupek. Už dávno ne. No takže to updatenite, kdokoľvek to písal, Wikipediu, ano, dobré, takže to už dávno ne. Feministický teda to mě. Občas tam byly takový... Já si ho pamätám. Občas jo, ale... Jako občas tam bylo. Občas to bylo feministický tím, že jsem holka, víš. Já úplně sere, že já jsem v té Bratislave nehal ten pál těch Skore. Já tam prostě mám aj ty vaše staré fotky v některých číslach boli. No, ale nevím od kdy do kdy, to si vůbec nepamatuju. Ale jako nějaký pátek to byl, jako, a vím, že pak už mi pak hrozně jako došly vlastně témata, že jako pak už to přesně nějaké ty sloupky, že člověk furt jako musí přinášet, že jo, něco jako, jsem by říkala, mě jako hrozně nebaví být, a mě ty sloupky jsou vždycky jaký, že jako taky rozhořčený, že jo, nebo taky jako rezolutní, a říkám, já vlastně nechci být rozhořčená. Nice. No a už tu to trošku preklapáme. Od roku 2019 byla společně s Mikulášem Tučkou moderátorkou herního pořadu New Game Plus. Ano. Je to tak? Nevyzeráš šťastně. Nespomínáme na to úplně si. Jako já, rádi. Ok, chápem. To nebylo asi jako najviac jako highlight kariéry, hej? Mm-hmm, rozumím, tak pojďme dále. Naučilo to spoustu věcí. Jo. Expy nějaké boli. Boli expy, to si treba z toho dnes. Ale od března 2020 je součástí redakce Games.cz, kde má na starosti tvorbu video obsahu webu. Jo, to je taky v minulém čase okay, už. Takže zase updatenuť, kdo to pozeráte, výborně. No a teda máš tu aj nějakou influencer kariéru. Že si v prosinci 2020 propagovala hru Cyberpunk. Je to asi jo. To si tam aj ten podcast Zen Video, tuším niečo také. Niečo ste tam vymali dvaja, nejaký rozhovor ohľadom toho. Že to je nebol. Možný, no. To je možný. To tak to je to moje nejoblíbenější hra. Nice, ok. Takže teraz tu skôr, ten článok reálne, teda tá Wikipedia končí tým, že si vlastne influencerka v konečnom dôsledku. No. Takže Popkult tam ještě napsaný není, jo? Popkult je tu, počkej, já to tu presku. Ano, je tu 27. září 2023, oznámili Alžběta společně s Mikolášem společný projekt nového pořadu Popkult na Prima Cool. Nový pořad bude informovat o seriálech, filmech, komiksech, hrách a knihách. Jedná se o společný projekt s Mikolášem, včetně společné moderování jako v původním Replay. Takže jste urobili vlastně Vovko Classic, len... vlastně to režíme Blizzard celé. Jo. Takže dobré, ale máte společnou showku, už jste vlastně mali jste už nějaké díly vonku, ne, že? Pět máme teď. Pět, no. Yes. No a je to také, jak předtím, když jste robili ještě Replay, alebo má to něco, má to nějaký... Je to úplně jiný. Fakt? Je to úplně jiný, no. Například v čom? Ne, jako Replay byl strašný punk ve své době, když jsme to točili. A jako, myslím si, že občas, jako já na to vzpomínám strašně s láskou, protože no, prostě jako natáčení, když jsme byli my dva, Nikolaj a nikdo jiný. Okay. A jenom my tři. A jako mnohdy to natáčení proběhlo, takže jsme jako věděli, že jsme to třeba natočili trochu debilně. Mm-hmm. Ale prostě jsme řekli, co jsme to vždycky říkali, je pátek? Léto. Nebo, je léto, ano. Je léto. Třeba byla to zima, že jo, nebo něco. Že to vidět z vašeho úhla pohledu, lebo pre mňa to bylo vždycky v sobotu na oběd, ne? Alebo tak nějak. A já si vždycky pamätám, já jsem vždycky piatok do noci, prostě jsem tam něco hrál a mě mamka budila, že prostě pojde Replay, že stávaj, lebo to zase zmeškáš. My jsme nemali net doma, jakože nefungoval dobře. Mm. Takže moje jediný zdroj informací o hrách bylo buď Skore, alebo právě Replay. Takže já jsem si povedal, že kamo, jedného dňa také něco chcem těž robiť. Víš, úplně. A je pre vás akože takéto novinárčino, moderovačka herná, akože dream job? Že akože je to niečo, čo fakt ako ste radi, že robíte? Alebo už jste si to tak zvykli, že to je ono. Asi jo, samozřejmě. Tak mě jako i tohle rozšíření toho popkultu, myslím, že trošku lícuje s tím, že nás vlastně nebaví jenom ty hry, ale baví nás ještě další věci, takže to jako dělat v tomhle rozšířeném formátu
je rozhodně to, co jsme chtěli udělat. A mm-hmm. dlouho jsme si o tom jako šuškali a pak se nějak na primě ozvali, jako jestli nechci něco vymyslet, tak jsme jim nabídli tohle. No, jako mě to moderování, a moderování s Mikulášem třeba, jako mi vysloveně fakt chybělo, jakože bylo strašně jako příjemný, no. Prostě vlastně teď, jak jsme jako začali natáčet ten popkul, tak jako to bylo taky, jak vklouznout do starých bačkůrek, že prostě si myslím, že jsme sehraná dvojka, myslím si, že prostě strávili jsme spoustu jako let té práce a jediný, co mi přesně chybí, je možná jako taková ta uvolněnost a trochu ten punk, který měl ten replay. Mm-hmm. Ale on ten replay byl zase jako na druhou stranu. Já bych přesně potřebovala něco mezi, jako já bych potřebovala nějaký balans mezi. Teďko je to hodně takový jako hodně profesionální, ale prostě s tím přicházejí samozřejmě i jako nějaký jako jiný problémy. Prostě mluví do toho mnohem víc lidí najednou. A prostě ta produkce probíhá vlastně trochu jako jiným způsobem a člověk to nemá pod takovou kontrolou, jako jsme v určitých místech. Je to takový nepružný, jo, že prostě přesně jako tím, jak to bylo pankáčský, tak prostě se spousta věcí dělala na poslední chvíli, ale jako úplně enormně na poslední chvíli, že jako... Že mal to jít na oběd a o 11. se robil na hlad nějaké alebo něco, ne? No, jako já jsem... Jako to ne, to my musíme odevzat jako minimálně den dopředu, no, že jo, ale jo, no, rozhodně to bylo punkovější. My se posílali věci prostě z jak se jmenuje, Gamescom, kde vlastně, to bylo hrozný, to byl nějaký už jeden z těch posledních let, ale nějak se nám tam úplně vysral internet, že jako, a nějak jsme prostě se nedomluvili, kdo to jak pošle a posílalo se to pak od Bohemky na jejich půjčený internet a bylo to přesně, že jako ve čtvrtek, kdy jako v pátek už se to musí posílat zpracovaným prostě na primu a už se s tím jako nedá mě... Hrozný, to bylo, no to jako, byly tam takový momenty, kdy jako, to bylo hodně nervené. Ale minimálně je cool, že jako stále je to něco, co robíte rádi, veš? Že napriek tomu, že to malo nějaké také chaos momenty, že jste no se jasně, k tomu dali. Ježišmarja, to bylo úžasný, no. A teďka je to vlastně taková mnohem víc jako televizácká produkce, no. Tam to bylo vlastně, to byl fakt... fakt punk, no. Já si myslím, že třeba teďkon my máme v tom popkultu, máme nějaké reportáže. A když točíme ty reportáže, tak mi přijde, že to je takové jako, tak to je přesně ten návrat jako k tomu replay, tak prostě tam máme jednoho kluka, který nás stačí. A je mi to v tomhle jsem trošku jako komfortnější, protože prostě je to něco, co prostě mám pocit, že jsem dělala mnohem delší dobu, takže jako... No ty vlastně, ty si nám to vravel, nevím, či ještě nějak dávnější na nějaké akci, keď jsme se nějako, tam prostě bylo více lidí, ty jsi to vtedy nějak spomenul, že to budete robiť, to si pamätám. A vo mě úplně tak zablízkla nostalgia, jsem opět před ksichtom tu starou CRT-telku, čo to ledva rozbehla, že to možné, že kámo, to fakt, no, prostě jsem byl rád, chápeš. No a čo se týká tu nějakých menších referencí, potom už projdeme k tebe, Mikuláš. Já jsem dobrý, já jsem. A počkej, máš tu normálně v referenciách oznámení o svatbě, čo je cool, dali to na prvé místo. Čo je ako, že mi príde docela cool. Ale počkaj ma, na 17. mieste máš, že 5 sexy holek, co se oblékají za videoherní postavy. Jen pro muže online. Konečně dobrá referencia. Díky, že to je hneď pri svadbe vlastně. To je popití. To je super. No dobré, tak toto bolo nejaké kratšie info, ktoré by ste mali updatenúť, vy čo ste písali v Wikipédiu a samozrejme pridať ešte to, že miluje Poldu tam, lebo sme to tam nevideli. Ale ideme k Mikulášovi. Mikuláši, bratu. No, Mikuláš Tuček sedí. Áno. Je český herní novinář, moderátor a influencer s působností v tištených periodicích. Tyva, já musím čítat češtinu. V televizi a také na YouTube a Facebooku. Ty jsi takto úplně, že influencer, moderátor, herní novinář? Že asi hej. Nevím, necítím se tak, ale si to říkají, tak. A ty bys zákup, že čo jsi ty? Hele, já nevím, mě ten novinář vždycky říkám, že... To zní cool. No právě, že to zní hrozně jako... Já si pod novinářem představím člověka, který nasazuje život někde a jako kutá pravdu... prostě o nějakých jako zakázaných věcech, jo, prostě odhaluje kartely a tady prostě referuje o válce, tak to jako nevím, no, mně to přišlo vždycky jako víc jako entertainer prostě vlastně, tak jako mě bavily ty věci a bavilo mě o nich něco dělat, tak už to byly časáky nebo pořady, nebo i ty fotbalové kokotinky, který si dělám, tak tohle asi, no, novinář, mě to přijde takový jako vznešený, tak takhle se necítím. Mm-hmm.
No ako máš influencer tu, vôbec. Máš ale tu okrem iného aj tú knižku, kde máš vlastne napísané ďalej, co te baví a mne príde, že tu na keď to tak čítam, je to o tom, že ty fakt proste robíš veci, čo máš rád hlavne. No snažím sa, no tak mi príde mi to lepší, než dělat veci, ktoré mi nebaví. No to jasné, to samozrejme, to ako bez debaty. No počkaj, moderoval pořady Game Page, to si pamätám, že ja som ešte sledoval, lebo sme ešte nemali vtedy Primu, my sme mali iba četečku. Sa k tomu nehlásim, ale asi áno. Kámo, ja to green screen studio mám niekedy v oných, spánkovej paralýze väčšinou sa mi zjaví. Aplikace. No, to bylo dobrý. Čo bolo? To čo bolo? Ja, to sme udiali podľa mňa 2014, 2015, niečo takového a byl to prostě pořad, ja som to jako nepojmenovával nějak krypticky, takže to byl pořad o aplikacích. Fakt prostě o apkách různých, hej? Přidrzle jsem tam dal to druhý péčko, jako to, ať to trošku vypadá, to vypadá úplně trapně. Ale dělali jsme to asi to, dělali jsme to podle mě 3 roky ten pořad, ten časák, možná ještě díl. A vzniklo to nějak z toho, že mě vlastně ten jako smartphone začal strašně bavit. Tenkrát v té době tam bylo hrozně moc jako zajímavých aplikací. Každý den vlastně se objevilo něco nového. A mě to přišlo úžasný o tom udělat taky pořád, protože prostě mě to přišlo, mě to strašně cool. Tak jsme to udělali tenkrát s T-Mobilem. To jsem dělal s Ivou Freelingovou, a nebo minimálně první sezónu. Pak to sklouzlo k tomu punku, kdy jsme jezdili ve 2,5 lidech přesně a to. Ale zase tam byly jako úplně neuvěřitelný výlety, no. Takže... Já doteď vzpomínám, neměli jste tam nějaký ten, jak jste házeli ty párky, jestli mají ten dostatečný obsah masa a zachytí se ten dotykový displej, nebo něco s párkama jste tam měli? Ty jsi zkoušel otvárat jakože smartphone, odomknout párkom? Chápem to správně? Já si tohle nepamatuju, mnohem víc si pamatuju, když jsme hráli Angry Birds naživo, když jsme koupili mražený kruty a kuřata takhle od kamaráda Hinka, který měl tenkrát scenografii, tak nám vymyslel velký prak a takhle jsme stříli to. To by asi dneska už neprešlo, si myslím jinak. Já myslím, že když jsme pak jedno z nich těch kuřat nechali detonovat. Ale teď nevím, proč jsme to udělali, jestli to měl být takový ten výbušný Angry Bird. Kámo, úplně nevím na showka aplikacích. Osom Mikuláš. To byl úplně jako boží moment, protože jsme to dělali u něj jako tam v tom areálu, prostě té scenografie, kde byl ohromný nápis, takhle jako jaký sklad plynu a tady nezapalujte oheň. A tam jste dali vybuchnout kůra. Tam jsme dali vybuchnout to kůře, který jako ty malé stejčíky prostě byly asi okolí 100 metrů, bylo to úplně hrozný. Dámy a páni, to je Mikuláš Tušek, dělej, co tě baví. A v tu chvíli tam přišla požární kontrola, což jako... A ten T-Mobile. A tam byli ty kluci. Tam z T-Mobile nikdo nebyl, už jsme točili sami, ale... Ale takže to bylo jako naprosto... A teďka ty vůbec nevěřili, co se tam děje. A teďka tam ten rošlehaný krocan, který Lukáš Bašta, už jsme ho zmiňovali, tady jeden z největších démonů, tak ještě byl v nějakém jako army shopu a opravdu, jak oni jsou takový, že to pak jako rádi řešejí tu situaci, tak on, no potřeba bychom rozstřelit tady toho krocena. Jo, no to bychom. Jardo, co si myslíš, že budeme potřebovat na tohle? No tak já bych tam dal 2 tady C, vole. Strašný, jo. A ještě, že nebyl na mobil aplikace Manhunt? To bylo skvělé. Člověče, pak jsme jaký pár, ale tohle mi utkvělo v hlavě, že to bylo jako opravdu, to byla velká kokotina. No. Takže aplikace byly skvělý, aplikace se mi strašně líbila. Je to super, no. Jako pozoroval bych si to teraz. Potom tu máš Replay, máš tu New Game no, Plus, čo jsme se bavili, a potom máš Blade Night Show. No. Čo bylo, to si pamätám, to si nemal na YouTube náhodou? Jo. Že? To je čistě YouTubeovej to. To se tak aj o politike trošku a všetko toto, ne? O čem to šlo. A to bylo super. To bylo jako vlastně nějak, jak jsem, já myslím, že to bylo potom New Game Plus, nějak, nebo nějak to bylo... Já myslím, že to bylo nějak souběžně, nebo možná po konci aplikací, kdy teda já jsem si říkal, OK, tak teďka jako Replay fungoval, tam navíc jako moje role byla výrazně menší třeba než Bětky, která byla šéfredaktorka tou dobou. Takže jsem si chtěl udělat vlastně něco vlastního. Zároveň i z toho, že vlastně z těch aplikací mě pak jako vlastně jeden dramaturg z Primy mě tak jako tam moc jako vyštípal. Pak to ještě běželo třeba to. Teď tam jenom padalo na tom ČSFD to hodnocení, což teda jako jsem jako neměl radost, že jsme se končili někde jako okolo 80. A chtěl jsem vlastně něco svýho takový, jako si vyzkoušet to. A tohle jsme právě dělali s Lukášem a s Martinem Bricknerem, který zase se stará normálně o startovač. A takový, ale bylo to fakt takový kokotiny vlastně, co to. Někdo říká, jak se jmenuje Oliver, že to byl Oliver Chudých nebo Oliver z Vyše, tak něco to, ale John Oliver, no, ale zároveň jsme tam jako zkoušeli jsme tam řešit jako i věci, které mě dávaly smysl v tu chvíli, jo, jako
i politický, i na, jako návody k volbám a to a takovýhle věci. Takže... Stále se držíme mota, dělej, co tě baví, stále jsme tam. Přesně, přesně. No potom tu máš samozřejmě působil jako redaktor, zástupce šéfredaktora a šéfredaktor herního magazínu Score. Ano, ano. Ano. Máš tu potom, že si založil projekt Linka 451 a neb zachránit knížky. No, to bylo dobrý, no. To je tvoj passion project, knížky máš velmi rád? A knížky mám strašně rád a tohle je projekt, který vlastně běžel chvíli, jo. To bylo prostě v covidu, kdy vlastně jeden z velkých jako v těch distribučních domů řekl, že nebude platit prostě vlastně těm jako nakladatelům a teď všichni začali panikařit, jak to vůbec bude. Mm-hmm. Tak jsme vymysleli jsme takovou vlastně pod tím Late Night Show jsme vymysleli takovou věc, že jsme vohli ten startovač, který normálně funguje samozřejmě na nějakých týrech a očkalovaných odměnách, mm-hmm. tak jsme ho vlastně překlopili do shopu, kde ty nakladatelé mohli prodávat takové jako lootboxy, že jsme chtěli, aby jako tohle nevěděli. A do jistý míry bylo pravidlo, že za litr oni dostanou knížky v hodnotě 2000. Mm-hmm. A fungovalo to skvěle. Myslím, že nakonec si tam bylo nějakých 3000 balíků takhle. A to se mi hrozně líbilo, že to instantně jako ne vyřešilo samozřejmě, ale pomohlo s tím problémem, že vlastně během 14 dnů jsme to vybrali, do dalšího týdne ty vlastně nakladatelé dostali 3 miliony prostě za věci, které si prodávali takhle sami, ta 50% vlastně marže, kterou jakoby ztratil, tak je vlastně normální, že ten distributor si stejně bezme. No, takže to bylo fakt jako mám z toho hroznou radost, bylo to jako strašně takový ten jako win-win scénář, kdy vlastně všichni byli spokojení. No tak výborně, tak to je cool. Takže keby se náhodou někdo chceli vypromovat knížku, Nikolaj vám veľmi rád pomôže. Nie, dobre. Máš tu napísané, že máš stredoškolské vzdelanie na gymnáziu Arabská. To mám, no. A máš tam zamerané, lebo toto nie je napísané. Že čo, vlastne to je gymnázium, že som koko. Ale bylo to humanitní jako to, ale... Mm-hmm. No tak to je poslední škola, kterou jsem dodělal, mám pocit. No, ale pak jsem jich několik, pak jsem jich několik rozdělal. Mm-hmm. A to úplně nedopadlo, ale... Jsi rozdělal několiko? A co jsi chcel jíst? 3 roky jsem dělal na FSV mediální studia. Pak jsme si nějak jako už nepohodli na bakalářské práce, když jsem jako nechtěl psát o obrazu Josefa Vissarionoviče Stalina v poválečném tisku. To mi jako nepřišlo, že jako se tím chci zabývat. To je trošku taky kontrast s tím, co jsi potom robil. No, hej. No a už se začaly rodit děti hlavně, takže já jsem to dělal opravdu jenom proto, abych jako trošku nekrněl. Tenkrát jsem asi byl šéfredaktor Score. Jako skvělý job, ale vlastně jako toho času měl člověk dost. Když si to poskládal, tak jsem chtěl dělat ještě něco pro sebe. No, No máš to ještě okrem toho, Tuček je dvojnásobným držitelem titulu juniorský mistr včera v baseballu. Asi jo. A tam si vraj získal prezivku Tukan. Jo, jo. Jo. Tam to přišlo, hej? Na baseballu, no. Ono to byla vlastně jako nadávka v tom baseballu. Jako, buď to si něco stukanil, nebo si zakavkoval. Tak já jsem dostal Tukana díky tomu, že jsem Tuček pravděpodobně. No, no nice, tak po dobré. Dunek je najprv kolonka osobní život velmi rýchlo. Čiže ženatý má 3 dcery, 2 psy, se kterými žije v Roztokách. Vysvetli mi, prosím tě, Mikuláš, toto mi hovorí každý můj kamoš, který už nějakou rodinu, už má všetko, že vybalancovat videoherný život s rodinným životom se nedá. Ako to máš tými vysvětlí? Já to nemoc nebalancuju, protože ty hry už prostě jako nestíhám. Už tam nejsou? Ne. Ah. A už mě jako i vlastně jako strašně rád bych potřeboval, aby ten herní svět šel těma, mnohokrát jsme se o tom bavili, těch jako tu cestou těch 8-hodinových příběhových těch a ne těch jako 60-hodinových, protože prostě pro mě to znamená jako 10 přečtených knížek nebo strašně moc her jako s dětma, to prostě tomu nechci dávat. Chápem, čiže bylo by dobré nějaké také berycho příběhovečky. A například Spider-Man teraz, čo vyšel, bylo celkom krátký. Jo, tak taky. Jako rozehrál jsem ho jako spoustu her, ale teda vůbec netuším. Takže hovorí, že všetci gameri, čo teraz sledují tento podcast, mají se připravit na to, že když přijdou děti, tak dohrali? Ne, vůbec ne. Já si nemyslím, ale pro mě to prostě jako přestala být priorita. Kdybych to měl jako priorita, tak se to asi nějak zařídím teda, no, ale okay. No, už jsem se nahrál dost, myslím, že za ten život. No, vím, že ty si velakrát hovoril, že ty si skôr na teraz jakože mobilní hráč, že ten Marvel Snap máš rád? Marvel Snap je skvělý, no. No, ten dáváš furt? Jo, tak mě, no. Mě to vyhovuje. Hele, jako můj problém je, že stávám u počítače, ať už nad scénářema, nebo nad prostě editací videa, nebo korektur spíš, to editoval někdo jiný, ne, že bych to dělal já. Tak jako tolik času, že už pak si jako nechci pustit jako něco, no. Korné, něco jako dvouhodinovýho. Takže tohle je takový jako na 5 minut, 3 minuty vlastně ty bitvy úplně skvělý. A máš nějakou srdcovou hru z minulosti, kterou by si každému odporučil zahrať? No tak já jsem Heroes of Might and Magic 3 fanoušek, jako mi to jako... Teď jsem se to, a to by mohlo, pokud někdo máte podobného miláčka, tak je nějaká, ale já nevím, jak se jmenuje, facebooková skupina,
A je to fakt neuvěřitelný, že tam lidi se prostě fotějí, jak hrajou Heroes a u toho jedí. Jako. Ne sami sebe, jo. Ale, takže tam je prostě jako vždycky ten laptop, předtím ty busty, chipsy, tam ten kozel. Zkus to najít, pozor. To je neuvěřitelné, já se jak můžu podívat do toho, ale jak si vypnul telefon. No, tak to je prostě, to je proti trudomyslnosti, když mi je smutno, tak si pustím Heroes. No a zatím, jak tak koukám, tak tunak je většina, teda skoro všetko pravda o tebe. Okay, dobre, máš tu napísanú výšku 180 cm, to nejak kto ťa nameral. A kolik máš pocit, že to... No ne, to nie, že mám pocit, že odkiaľ to vie ten týpek, čo stál vedľa teba, tak? Neviem, čo večer. Kolik si to má? Ale 180. To máš víc. Nemám. Jestli tak mám 181, ale to... Ale není tam Football Fanatics teda, tak som otrávený trochu. To ešte, no to je zatiaľ osobný život, potom je tu projekty a profesní kariéra, to ešte len ideme, kámo. Tunak máš toho koľko? Ty sa pojašil? Čak tunak máš to hen. Idem za radom, hej? Herní magazín Score, Gamepage, Replay, aplikace, Blade Night Show, New Game Plus, Linka 451, Nvidia GeForce Podcast. To je možno to, čo ste riešili tam ten Cyberpunk, ne? Vtedy. Jo. Nezávislý moderátor, to vždycky ťa niekde vidíme niečo pomoderovať. Spolupráce s Alza.cz. Jo, no, to trvá. Football Fanatics. Dobrý, tak to som spolupráce. Máš to tu a hneď pod tým je Popkult, ktorý je teraz aktuálny. Tak to je krásny. A Football Fanatics ešte dávaš, nie? Či? Hele, byl to chvíli, to byl pořad v televizi, ale teď nestíhám. Mm-hmm. Teď jako s tím Popkultem jako nestíhám a tak je to vlastně takový podcast, který prostě občas je, občas není. Nějak to jako, vlastně i tak jsem to zakládal, jako jo, že se tím jako nebudu úplně... Pre futbaláko, aby chápali aj ty, čo nikdy o tom nepočuli. No, to nevím, jestli dokážu takhle někomu... Naopak si myslím, že se dokážu zakecat přesně o těch věcech, kdy jako i ty, který to sledujou poměrně bedlivě, můžou mít problém, ale... Ale strašně mě to baví, no. Okay. OK, no tak potom tu, jak máš iba, že si bol host vo veľa televíznych a iných pořadech, je to tam celý tento zoznam a samozrejme opäť referencia, ale nevidím tu žiadnych top 5 sexy mužov oblečených ako videoherné postavy. Som taký překvapený teraz. No dobré, ale dobré, OK. Vy ste začali, ako čo stýka videoherného priemyslu, nejakých moderovačiek alebo redaktorie a tieto veci robiť docela skoro, kedy ešte ten gaming nebol až tak akože verejne dobre braný. Že či nemali ste nejaké tlaky z okolia, lebo ja si pamätám, že iba tým, že som čítal Score v škole občas cez prestávku, mňa chcela dať učiteľka psychologovi, že to preháňam. To je ono? Ja bych řekl, že je ono. To je dokonalý, ne? To je tvoja guilty pleasure? To je moje guilty pleasure. Niekto to tam popisoval. Že to sú fotky Heroes, Central or Eastern European Dinners. Aj video? Může být klidně, no. Ne, to není tvoj post. Ne, tak to byla nějaká iPhoneovská fotka, ne? Jo, to je 3Dčko, to prejdi se s tom Mišou. No, to je 3Dčko, čom? No, tak to je úplně přesný, Plzeň a Kraj nejsám, tak to bylo prostě pátek večer. No, ale to je otázka, že či jste teda nemali nějaké tlaky z okolia, že to je prostě blbost, že to nemá budoucnost a takéto věci, chápeš? Já jo. Ano. Já ne, tak mě jako rodiče nikdy do něčeho nemluvili vlastně. Já nemyslím jako... rodiče, ale vím, že. Vím, že já jsem tak to jo, na to jsem sral. Ale... Jo, no já vím, že já jsem studovala jeden rok na literární akademii Josefa Škvoreckého, což není na Wikipedii. Jinak vidíš, dopisat, ano, ano. A nedostudovala teda jenom jeden rok, ale vím, že se mi hrozně obtěžovala těma hrama ty mý spolužáky. Já vím, že jsem tam měla někoho, kdo jako úplně prostě jako protáčel oči v sloup a byl přesně takový jako ty vole, když je ti prostě přes 20 a furt se zajímáš o hry, tak jako jsi úplně největší lamer. No. Mňa vyslovene chcela dať normálne triedna k psychologovi, že to ako s tými hrami preháňam. A to len preto, že som ako čítal Score a mal som rád proste tie hry. Wow. Sa omlúvame spätne. No a ja, môžete za to vy! Ne, ako, ja som vedel sám vále, že to proste není nič vážne, je to proste hobby. Keď som, hej, ale ona ako mala ten starší režim asi ešte. Jo, tak určite sa to ako dá s týma hrama preháňať, že už to ako není zdravý. Určite. Myslím, že jinak to... Aj také období bolo, ale to už bolo na strednej. To keď akože som veľmi padol do Vovka, tak to akože... Vovko bolo... Hele, Vovko, já jsem dostala kód, to bylo v dobách, kdy ještě bylo placený Vovko. Ještě je, stále. Jo, jako měsíčně musíš platit. Jo, já jsem si teda zaplatil, zase jsem do toho spadl, no, trošku. No, a já jsem dostala takový ten 14-denní kód, to bylo, když jsem maturovala nějak. A, hezký timing. Přesně, no. Před maturitou, jo. A těch 14 dní zmizelo. Že prostě já jsem to odpustila a těch 14 dní najednou bylo pryč a bylo po 14 dnech a já přesně jako... co se to kurňa stalo, jako vůbec o ničem nevím. A hrozně mě to vyděsilo, tak jsem ten účet dala bráchovi
A myslím, že jsem jako bráchovi zničila pár let. Sestřička. Přesně. Výborné, výborné. On se pak z toho dostal, jako, ale vím, že měl v období, kde jako on a teda ještě jeho spolubydlící, ten se v tom matlal ještě díl, že to byl potom takový ten případ, kdy prostě jenom ty cigára takhle kolem toho, kolem těch klávesnic zavřený jako maximálně do té práce, to je jako jediný, aby aspoň měl na ty cigára, na to vovko. Jako... To je život, to je život. No já si pamětám, že já jsem těž, jako, já jsem do toho spadl fakt, že tak hrozně ten školský čas, že prostě to bylo, že do 4. 5. rána jako jdeš a potom od 10, 11, 12 už jste náspäť a pokračujete, jako, že to bylo velká zloba, ale ako reálně retrospektivně, když se nad tím zamýšlám, já nelutujem ani jednu minutu ztratenou v té hře, že jsem toľko kamarátov tam našel, čo doteraz s nimi se poznám a všetko toto, že to jako ten gaming má do seba určitou nějakou tu aj sociálnu hodnotu, nelen, že to je prostě pro lidi, čo jsou doma a nič. Já to hrál to, já to hrál 2 hodiny na nějaký konferenci v Londýně, nějakou betu. Zmeškal jsem 2 schůzky, na který jsem se prostě nedostal. A pak jsem si fakt uvědomil normálně, že jako tohle já nemůžu hrát. No, tak fu. Hele, já se přiznám, já třeba s tím mám trochu jako problém poslední dobou, jako co se týče hraní her, že když jako mám nějakou hru, která je takováhle návyková, ale jako to bývá hodně, jako to vovko aspoň nějaký takový jako příběhový, ale kdy jako opravdu je to takový, že máš pocit, když hraješ nějaký automat. Mm-hmm. Že vlastně je to takový, jako, že ten systém je fakt jako zábavný, ale je takový jako trošku, jako, že to fakt přesně tě to jako chytne a pak tě to nepustí. Já myslím, že přesně jako ve výsledku Destiny a takovýhle hry, které jsou trošku jako zvyklý na to, že ty k tomu přijdeš a prostě budeš grindit, mm-hmm. tak já to úplně nesnáším. Mm. Já prostě, mně přijde jako, já jsem na to hrozně alergická, protože mně najednou přijde, že jako že tím jako ztrácím ten můj čas a vlastně jako, což je úplná blbost, protože pak jdu a sednu a jsem na mobilu a čumím na Redditu a dělám úplně to samé, stejně ten čas jsem ale nějak jako zvláštně prostě u těch her, jako já hrozně nemám ráda ten pocit přesně toho timeskipu, kdy jako najednou jako ty jdeš večer, pustíš si, je 7 a najednou je 12 a ty si říkáš, ty vole, já vůbec nevím, kam ty hodiny zmizely. A jako bylo to super, užila jsem si to, ale najednou jako ten čas vlastně jako hrozně divně protek mezi prstama. A musím říct, že jako, že mě vlastně tohle jako otravuje a když to mám u nějaký hry, tak od té hry dám ruce pryč, což je úplně v petli, protože tím pádem jako pak vlastně já mám hrozně vymezený jako to pole těch her, který mě baví, protože to rád... Musí být trochu nezábavný. Přesně, musí být nutné ty hry. Ježišmarja, no jako... A nebo musí být reálně, jakože vím, že třeba, OK, teď mě to baví a ten čas mizí, ale jako není to nekonečný, že jako je tam nějaký ten závěr, který je třeba za 20 hodin. Mm-hmm. No je to ještě horší například při hrách, čo mají prostě taky ten... systém toho, že keď zomreš, tak ztratíš všetko. To je ešte horšie. No teraz Maria akurát session, dúfam, že to kúka niekto z Bohemky. Mali sme 7-hodinovú session DayZ-ka, kde sme fakt nagrindili, sme si military do všetko možné. Zapol som stream, dvaja typci si ma podľa streamu stream snipli a prišiel som o celý progres. A ja na to kúkam, že kámo, toto keď sa mi stalo vo Vovku, kde 14 rokov toto grindím a toto sa mi stane, tak si vole. No, ale to je potom jako, já bych to přestala hrát, jako já bych prostě šup. A přitom to DZ je tak, jakože dobré, já ho mám rád, len prostě kurva. No dobré, takže jakože tlaky z minulosti, vy jste si prostě nebrali nějako osobně, co se týkalo těchto. A jako vlastně byly takhle jako minimální, ono je to taková jako dobrá historka, že jsem měla nějakýho prostě dementa ve třídě, ale jako jinak jakože přesně jako. No. Já jsem byl ten, jako já jsem to už tak trošku preháněl v tom, že zober si, že je rodinný oběd. Kde sú všetci relatívne ako pekne oblečení, sme sa stretli akože bratranci, sesternice. Tam všetci nejako pekne oblečení a ja v tom vovko tričku s tým Lich Kingom. Že už som si tak hovoril, že fú, možno to není akože úplne sociálne v poriadku, ale hej, nakoniec je to akože relatívne. Ale ako v tej škole to boli hroty, no. No dobre. Takže ani ste neboli nejako braní v kolektíve, keď ste boli mladší, že nejakí ako outsideri alebo niečo? Ne, to vůbec, to úplně naopak. Já jsem měla moji partičku spolužáků ve třídě a s tím jsme hráli Heroesy. Nice. Trojku. Dobrý odchov. U Adama Bubáka jsme se vždycky sešli a bylo to úplně super, že jo. Já jsem tam hrála za to jen hrát s těma jednorožcema. Kluci samozřejmě. Elfíci. Kluci hráli za, já nevím, prostě Inferno a podobně a bylo to úplně skvělý. Jako, a myslím, že naopak... Naopak, jako si myslím, že vlastně to jenom utužovalo kolektiv. OK. No já jsem to mal právě také pol na pol, že polka triedy byla taká, že vy jste jaký dementi a druhá polka jsme po škole išli do internet kafe hrať CS-ko. To jsem ještě zažil tu dobu vlastně, no, že se chodívalo do kafička. Ježíš Maria, pro game
RPG Gamers, jak se jmenovalo ty to Pro Gamers? To byly ty herny, ne? Toto. No, my jsme mali dvě, my jsme mali, tuším, se to asi. Pamatuju jenom Reload. Cybernet a Storm, všetci, čo ste z Bratislavy, budete vedieť. Tam mali sme jednu herňu, čo bola až na občanku. Že musel si mať proste občanku. Ja prvý deň mal občanku, prvá vec, čo som urobil s tou občankou po škole, hneď som si išiel tam založiť účet a hrať hry. No dobre, takže máte aj celkovo hry aj v rodine, alebo tam to nejako extra, nejako ne to, že mamka možno, alebo niekto. Tak bytka má závislého bratra, evidentne na vovku. Ne, ako môj brácha mne dostal ke hrám. Jakože nebyť mýho brácha, tak ja si myslím, že bych měla úplne jako jinou životní cestu, protože kupoval skóre. náš kluk. Vylepoval si plakáty prostě na stěnu, že jo, a byl jako prostě já jsem vyrůstala s hrama díky němu. On je o 6 let starší, takže prostě přesně jako na těch úplně jako... Já se pamatuju, hele, dostal od našich počítač, což byla, myslím, že 386. Byl svátek tenkrát. A jako za strašný peníze. No, jo. A já se pamatuju, že jsem se z toho rozbrečela. Ne jako, že bych mu to záviděla, ale že jsem za ní byla hrozně šťastná, že jako, že on dostal ten počítač. A že mu to přeju. Já jsem, nebylo tam trošku, že ty taky budeš moc hrát, ne? No, ale pak jsem kapka štěstí. Právě, pak jsem samozřejmě hrála, takže Doom, Hexen a tyhle cty a jako to vlastně všechno jako to přitáh brácha prostě. Mm-hmm. I ty Heroesy, jako jsem se k němu dostala vlastně přes toho bráchu a pak přesně s těma spolužákama jsem hleděla frajerku, že jako vím, o co jde a že si to teda s nimi můžu jít zahrát. No. Tak ta cool segra prostě, če je v obraze, no. To je jako moje segra vůbec, no. Nevadí. No. A mladší nebo starší? Starší. No, to je ten rozdíl, že jo. Já jsem hrozně, jak on byl starší, že jo, tak já jsem k němu strašně vzhlížela, že on byl prostě takový ten jako, jako jak se ty věci mají. Chápem. A Mikuláši, ty to máš doma, že děcka hrajou, alebo jim to zakazuješ, lebo věš, kam jich to může dostat? Málo ne, já jsem to nikdy necpal, a když chtějí to, ale tak jako, hele, je to současná generace, takže samozřejmě jako mnohem víc než konzole zajímají mobily a tam si samozřejmě něco jako hrajou. Okay. Animal Crossing na Switchi, pochopit. Vítelně, to jako... Kvitujem. Myslel jsem, že na tom budu já hrát Darkest Dungeon, ale v tom holky jenom trošku. Druhý switch třeba, bohužel, tak to je. Takže keď ich uvidíš, keď už budú staršie a uvidíš ich hrať Heroes of Might and Magic, tak ti ukápne slza, hovoríš. To jsem zvědavý, co se stane. To by bol podľa mňa taký ten cool moment, čo ako by som bol taký, že ježišmarja. Keby som ja videl svoje decko, jak si zakladá tú postavu vo vku, si poviem, že ty vole, to je proste úplne z dolupu sme sa dostali. No dobre. No, išiel by som teraz do veci, ktorú sme tu riešili aj s Vidrailom, sme tu mali hostia Adama, s ktorým sme riešili práve Game Awards, ktoré budú budúci týždeň. Mm-hmm. Už ste robili svoje nominácie a voutovali ste na svoje? Ne, vôbec. Letos je to narvaný, co? No práve, že či ste mali, vy ste toho nahrali nejako tento rok, či ani práve moc ne? Ja vôbec. Vôbec? Ja fakt ako strašne málo, málo. Takže to čo, tak to s vami preletíme? Ja si myslím, že to dokončí. Hele, ja som letos taky ako moc nehrála, no, tak to bude rýchle. To bude rýchle? Tak ale aspoň ste to nejako sledovali, ne? Že čo s čím, ako kde, prečo, na čo. Hele, ja mám Alana Wakea, mám staženýho na PlayStationu toto, Baldur's Gate som hrál asi 5 hodín, Marvel Spider-Man Week som hrál asi 4 hodiny. A tak to si hrál jednu... A to som sa vôbec nerostal, teda to, tam som sa přes Animal Crossing nerostal ke Switchi, takže... No hele, ja mám Alana Wakea rozhranýho a baví mě, ale. Ale jako myslím, že mi to trochu zkazily recenze, který jako o něm strašně, který ho hrozně nahypovali. A já jsem ho začala hrát a jako nepřijde mi tak dobrý. Mm-hmm. Ano, je to tím, jak to Remedy Studio, ono má také strašně svojské hry, mi jde veľa aj o ten vizuál, že jako ta hra prostě vizuál je... Fakt, že krásný, že? Vizuál je úplně špička. Mm-hmm. Po hratelný stránce je to takový sousou. Taky osekaný Resident mi to přijde trošku. No. Jakože třeba ten Control, ten mě bavil strašně i jako po té herní stránce. Ale zároveň jak Control, jak Alan Wake a jak původní Alan Wake, prostě oni si musí sehnat nějaký dobrý scénář, jestli mně přijde, že ten scénář je úplně... Já furt čekám, že přijde na konci nějaký twist, který to zachrání. Jo? OK. Ale zatím jako, zatím ten scénář, si vždycky říkám, ty vole, kdo to psal? To je tristní. Jako, sorry, pokud... Jsou ľudia, čo to mám, právě byl to ten Adam a ten hrál, že to právě miluje, tu hru. Takže... No, to má... Ta atmosféra je úplně... Je insane. A to mělo i to Control. To je tak jako unikátní atmosféra. A to dneska člověk vidí tak málo. Prostě tolik her, které jsou stejný a točí se ve stejných kruzích a je to prostě variace na něco jiného. A
to, že oni jdou tou svojí vlastní cestou a přesně tu atmosféru i podporuju. Jako, já jsem se třeba hodně bála, že mě se jako jednička líbila strašně Alana Wakea, že to mělo tu atmosféru toho Stephena Kinga, jo, prostě taky ty hory a i tam přesně ten spisovatel. Bylo to něco vlastně, co v těch hrách taky jako pořádně nebylo, že jo, a teď tam máš tohle. A u té dvojky z těch trailerů mi přesně přišlo, že to tam jako, jako chybí a myslím si, že to tam chybí, ale zároveň je to doplněný úplně jako jinou atmosférou, která je špičková. Jo, jako... určitě, jako já právě, já jsem například jednotku jsem viděl iba zo streamova videí, já jsem jednotku jako nějak sám za seba nehrál. Ale tu dvojku jsem si dal a fakt jakože atmosféricky to je jedna jakože z nejlepších her. Já tam to není na dlouho, teda to by mohlo. Není to, není to na dlouho. My to hrajeme s Bradem na půl, že jako to hrajeme společně a různě se jako u toho střídáme a tím ale jak se musíme sejít oba dva, aby jsme si to zahráli, tak 18 to... hodin, no. No skvělý, ježiš. Tak jsme někde v půlce, mám pocit teď, no. Nice. Takže Mikuláš, dáš tomu hej? Ne, jo, ne, jako to to je asi člověče normálně, to asi pustím dřív než toho Spider-Mana. Fakt? Ale tak Spidey je těž krátký. Spidey je na platinu je za 30 hodin. Akože že so všetkým všudy, úplně so všetkým. Okay. Čiže hlavný příběh čo, tak 20 možno max? No tak Vánoce, no. Tak Vánoce. Za 20 si ty dá platinu? Ja za 28 asi, no. Čiže akože Spidey, to je to, že napríklad dnes, tento rok bol fakt ako podľa mňa, že si každý prišiel na svoje. Že aj tá Zelda, okej, okay, ľudia, čo to milovali. 2D-čkový Mario, ten Mario Wonder, Roman ma presvedčil si to kúpiť. Ja som bol skeptický, lebo 2D Mario hral som ho 1000-krát, že už to nemôže byť dobre. Je to skvelá hra. Mm. Ja nechápem, jak to oni v tom Nintendo proste vedia spraviť, že to je v kuse proste dobré. Resident Evil 4 remake by podľa mňa, sorry, že to poviem, ale nemal by byť nominovaný na hru roka, lebo je to remake proste. No, jasně. Že jako, ale jako je to fakt, že jako dobrá hra, solidná, len prostě už jsme to viděli. No. A já přemýšlím, ten Dead Space remake, ten vyšel až v prosinci? A to bylo nějak, ne? Dead Space byl tento rok, na začátku. Já mám pocit, není leden. To je leden. Callisto Protocol byl minulý rok. Jo. Ten, čo byl, jaké by Dead Space a nástupce. Dead Space se nedostal, no, teda, taky, jo. Taky na hraně, ne? Ano. To protože má smůlu, že byl leden a každý už na něj zapomněl. No. Je to asi možné, no. A tak když tam máš jako ten Resident, tak mi skoro přijde, že ten Dead Space jako... Mohl tam být buď těž, alebo ani jeden, no. To... No, anebo ani jeden, no. Přesně, ale za mě já jsem tam dal ten Baldur's, lebo to je prostě tak úžasná hra. Len je to právě, máš pravdu, Mikola, že to je fakt, že nadlho. Že... A já se přesně, s toho, s tím Baldurem, jo, to, no. Je, to je přesně hra, u který se bojím, že budu mít ten problém, že jako ty... Budeš. Že ten čas mizí. Já budeš. A jako já jsem si udělala postavu, začala jsem a jako a je to přesně jako úplně, jak já nevím, jak takový ty drogy, co jsou na tom stole. Jako, koukáme se navzájem. Hrali jsi někdy Dendeško? Hrali jsi někdy nové Dungeons and Dragons? No, tak to je prostě. Hele, to... Na dračí doupě teda. No, jako tak, no. Mezi těma projektama, který nemám napsaný na Wikipedii. let's go! Že těch je tam docela dost. Tak my teďkon máme, my vlastně... Máme takovou jako skupinku, která se říká Legendy ze stolu. My jsme začínali dělat pro web ze stolu, pak jsme přešli a teď děláme pro Netflix.cz. A jsme taková skupinka a děláme takový to a la Critical Role, jestli to znáš, že hrajeme vlastně tyhle tabletopový RPGčka u stolu. Okay. A sorry, že úplně odbíhám. V pohodě, vůbec, to je debata, tématu. Vůbec nemusíme se držet tématu. A je to přesně jako D&Dčko, ale my nehrajeme D&Dčko, protože chceme být trošku zvláštní. Výborně. A teď právě nám vychází série, která se jmenuje Vysen, která se odehrává ve Švédsku 19. století a někdy si to D&Dčko chceme zahrát, ale máme tam Pavla, který úplně nesnáší D&Dčko, takže... A co hrajete jinýho teda? Teď hrajeme, jmenuje se to... ty pravidla se jmenují Vysen a je to, je to vlastně... Ty pravidla jsou mnohem jednodušší než, než to D&Dčko. Hraješ normálně s šestistennýma kostkama. Hážeš podle toho, kolik máš, já nevím, třeba máš 4 v síle, tak hážeš 4 kostkama a počítá se jenom ta, která ti padne 6. Tak máš jeden je, tak to zvládnu, druhý je, zvládnu to docela dost dobře, třetí je, že máš kryt a můžeš prostě, já nevím, dostaneš nějaký bonus ještě za to, že jsi to jako udělal. Že vlastně okay. Jako to. Takže stolné hry teraz jdu víc jak normálně, jako počítačové, hej? No, ono je to teda časově náročný. My máme i nějakou jako skupinku, kterou právě hrajeme s kamarádama, jenom jako ne na kamery, ale jenom tak pro sebe. A to hrajeme jednou za 14 dní a je to teda, je to časově náročný. Jako najít si těch 14 dní každý večer, teda ten jako večer, kdy prostě se sejdeme někdy v těch 6, prostě do těch jako 11, 12, tak jako... No my jsme mali rozohrát tu Dungeons and Dragons streamovací sériu právě.
Mm-hmm. A to je jako, že to je, já jsem neveril to, já jsem nikdy D&Dčko nehrál prostě. Mm-hmm. A to bylo, já nevím, 3 roky dozadu, 4 možno, to jste to viděli, některý z vás, verím tomu. A to bylo prostě také, my jsme si za to sadli a 9 hodin prešlo, že tak. Neskutočné. A Baldur's Gate robí to isté a ešte to za teba robí všetky tie veci, čo robí GM-ko v podstate. Si nikdy nehral takéto, Mikuláši? Či nejsi fanda? Čeho? No ako týchto D&Dčko a tyto sa... No jasný, ja som strávil detství s Dračím doupěti, takže... Tak Baldur's Gate nezapínu, jakom. Ja si ho rozhodne jako chci zapnúť, ale ja bych tam zmínil, jak ty Larian vlastne, jak to je úžasný studio, jak prostě konstantně dělají tyhle ty věci. Mm. I díky tomu vlastně se dostali podle mě k té licenci a je to úplně jako, takže já budu nadšený, když to vyhrajou. Mm. No já jsem jich nominoval, jako Baldur's Gate za mě je hra roku určitě. 100%. Lebo to je prostě hra, to je to, že je to prostě žáner, čo není úplně jako častý a známý, podle mě jakože v mainstreame minimálně. A táto hra došla bez nějakého většího proma, by som povedal, že fakt jako nehrotili to na ten advertising, ale na to, že ty si prostě kupíš full price hru. To je 60-70 euro. Tak oni to mali hlavně dlouho, ale v tom early access. Oni to mali, jo, mal v tom early access. To prodávali 3 roky, ne, že dělali ty. Ale jako i oni sami to nečekali, že to bude mít takový ohromný úspěch. Jakože byli dost překvapení. Já jediný, co doufám, je, že právě ten Larian to nějakým způsobem neskazí, protože občas tyhle jako menší studia, když najednou dostanou jako tuhle jako strašnou dávku investice, tak jako občas neví, jak s tím zacházet. Já mám pocit, že právě zrovna u nich mám ten pocit, že vlastně jako jdou postupně přes ty Divinity a to, že to je, jako, to je prostě krásný příběh toho studia. No je právě, jako toto, a i to, že oni to strašně urobili smart v tom, že dobré, dali full price hru, a keď chceš, jasné, můžeš si dát nějakou deluxe edici, že tam máš nějaké collectibles, ale žádné kosmetiky, žádné in-game purchase, že to zahrali úplně anti-meta, a vyšlo jim to, jim to tak strašně prime a ta hra je skvělá prostě. A fakt, že no. Ještě mám pocit, že je docela jako vychytali teda i datum vydání, ne? Že jako tou dobou přesně bylo takový jako okno na to, jak vlastně tenhle ten rok byl našlapaný. Mm-hmm. To začátek září nebo něco takového, konec srpna. To bylo nějak v letě ještě určitě. Já jsem se stěhoval, jako tak jsem se jenom stěhoval, tak to akurát vyšlo. Aha. Čiže nějak v letě. A akurát oni mali to, no, že na jar vyšli jakože dost pecky, ale potom do toho vyšel ten Gollum. A ten Redfall a tyto mrtky. To bylo strašné. Pamětám si, že to bylo, hej, takto, když jsme se stěhovali, lebo já jsem si akorát stěhoval komp a byl jsem nasratý, že nemůžem robit svůj akt. True. Já těž úplně jsem si to doma zapol, rozohral a že no, musím se stěhovat, všechno povypájat, dát to do auta. Jsem mal nervy, no. Přesně proto se ty hry bojím. Ono to vyšlo aj na Mac, teda můžeš to hrát na MacBooku, ale tam, tam nebyla ta full verzia, alebo Early Access. A to zapol, až na ně mal save a úplně, že čo mám to zrobit? Je to hra hlavně, čo můžeš hrát 40 krát a furt si zahraš jinak. To je prostě úžasné. No dobré, takže za vás, takže nevětě dať svoju novináciu jakože konkrétně na Game of the Year. Já to nedokážu říct, protože já nemám Switch, takže pro mě tyhle ty Mario a Zelda jsou vlastně odpadnutý. Spider-Man spadá, já mám divný beef mám jako velmi specificky, nemám ráda hry z otevřeného světa, které se odehrávají ve městě. A okay. Což jako mi trvalo poměrně dlouho jako o sama o sobě jako na to přijít, ale zjistila jsem, že vlastně jako, že třeba Batman, že ty jako Arkham série, tak ne ten první, ale prostě později. Tak mě vždycky něčím jako vlastně hrozně nebavil. To je zajímavý tak. Spider-Man mě vlastně jako něčím hrozně nebavil. Fakt? Jo, a je to přesně, já nevím proč, já nevím proč, ale prostě, a možná proto nakonec jsem měla beef i s tím Cyberpunkem, takže jako jestli Cyberpunk se vlastně jako dostal z toho bodu, že jako jsem ho i dohrála a hraju teďkon Phantom Liberty a baví mě to, tak je vlastně jako mega úspěch, no, ale prostě mě ten Spider-Man 2 vůbec, ale vůbec neláká. A to jsem to viděla, jak to hrál Brett a viděla jsem, jak jako, je to, jako, že to hitne úplně všechny věci, které normálně mám ráda. Mm. Typu, že ten příběh tam je super, má to skvělý cinematický momenty, takový ty jako epický prostě písk, kdy jako něco se děje, že jo, a ty utíkáš, blablabla, tohle úplně miluju. Má to přesně relativně normální jako hratelnou dobu. Mm. A stejně je to taky... No, není to jednoduchý s tebou. No. Není. Takže Spider-Man v džungli trojku poprosíme, jinak to Betka hra nebude. Ty vole, a hned to změlíme. Spider-Man v džungli, on bol nějaký, ne? Shattered Dimensions mal džunglového. No, takže dobré, tak, ale okej, okay, ako ono v konečnom dôsledku aj tak za to budú hrať určite hlasovať ľudia, čo nehrali všetko. Čiže tvoj pick by bol, dajme tomu, ten Alan Wake, alebo čo myslíš? Já nevím, já to nechci říkat, protože, jak říkám, jako já si chci zahrát ten Baldur's Gate a jako skoro mi přijde, že
minimálně tou péčí, která je do toho dana, to je takový hnusný to říct, ale přijde mi jako, že je zatím víc práce, než prostě za tím Alanem. No, no rozumím, chápem, ok. Mikuláši? Jednoznačně Baldur's Gate. Jo? Parník. Výborně, dobré. Jdeme ďalej, dáme všetky kategorie, alebo nechcete jít všetky kategorie? Ale víš, jak vždycky, jako to je proto, že jsem boomer prostě a že to je vlastně, jako já jsem na tomhle, prostě. Já jsem na tomhle začínal, jo, na všech Baldur's Gatech a Icewind Dalech a to. Dáme bez mobile game. Čem je problém? Bez mobile game, Mikuláši. Já takhle, a myslím, že to chceš dát bez? Ne, best mobile game, nemáš? Jo, tak z toho jsem nehrál nic. A tak nic teda. Já jinak jako... A teda nejel jsem se šel, že mě vlastně, super. Mě vlastně nebaví hrát ty velký hry na tom mobilu. Já, jako, jako, jako... já jsem byl těž skeptický, ale například zkusil jsem si na mobile Genshin Impact. Lebo to má prostě cross-platform na všetko. Vím. A to je prostě, to je insane, že v mobile si to prostě, alebo Residenta 8 už dali na iPhone, jako natívne, že není to cloud. Slyšel jsem, no. To je jakože to neskutočná vec. Za chvilku podle mě fakt, že normálne AAA tituly uvidíme na tých oných. Však teraz má Assassin's Creed Mirage vychádzať na mobil. Na iOS prostě. No to je v pohodě, ale jako já vlastně jako nevím, co to je. Když si už jako uzmu čas na jako Resident Evil, tak si ho zahraju rozhodně jako no, na tom PlayStationu, takže pro mě to vlastně má. Je to hezký jako technologicky samozřejmě, ano, to je fantastický, co utahnou, ale jinak... No vieš, ale tak časom podľa mňa príde to, že budeš mať proste mobil, čo vlastne bude jak tvoj pocket switch. Že hoci kde dojdeš, dokneš do telky Určite, a 4Kčko krásne, super. No, takže tie mobilné hry ako... Neviem, no. Můžeme tam dát něco jiného než indička, protože bych musela odhalit, že nemám ráda indie hry. Nemáš ráda indie hry? A nechci to říkat. Jak říkám, potom. Není to tu dropla, já to nechcem hovorit. Není to si jednoduchý, jo. Ty prostě nemáš ráda hry, iba polnu. Já mám divný vztah k indie hry. A proč? Já prostě, protože já mám hrozně ráda. Hele, já jsem... Za mě je jako zlatý věk her, to je přesně, to je boomerský přístup, jo? Zlatý her je přesně takový to jako 2008 až prostě 2015. A pak přišel, kdy jako přesně mi vycházely ty hry, které já jsem měla ráda, což znamená, mají prostě do nějakých 15 hodin, jsou to příběhovky, je to normálně nějaký, není to podělaný otevřený svět. Mm. A když je, tak je normální velikost toho otevřeného světa, takže tam prostě nestrávím miliardu hodin. Mm. A mě tyhle ty, a mají přesně tyhle ty epické momenty, jako já nevím, God of War, kde prostě šplháš po Titánovi přes celý hrudník a to. A mě tyhle ty hry prostě začaly chybět. A já rozumím tomu, proč to vzniklo, protože prostě ty hry jsou strašně drahý jako na výrobu a potřebuješ tam mít nějaký jako selling point, který je trošku jiný, než jako, no hele, máš tady 8 hodin jako strašně hype akce. Mm. Musíš tam přesně jako dát nějakou přidanou hodnotu v uvozovkách. Uh-huh. A rozumím tomu, co zatím je. A přesně jako vždycky, a vždycky, když se bavíš s těma lidma, tak ti řeknou, no tak musíš začít hrát indie hry, jako, protože já ti řeknu, nemám ráda otevřený svět, nemám ráda soulsovky, nemám ráda superhrdiny ve městech, to je divná věc, ale to je jedno. Ale prostě... To, tak divný řeknou, hate prostě na specifickou. No, přesně, to je divný hate, který nevím, kde... To hrajem hodně napravdu teda. No, a řekl dobře. Já se to treba. Ale já, a tak přesně ti začnu říkat, no musíš jako nad, za tím dobrým příběhem musíš jít prostě do indie her, jako, nebo za takovým tím jako prostě zážitkem, který je jako krátkej a ucelený a máš prostě z tohoto. A já prostě... Mě ty indie hry, že mi přesně jako chybí, že to je takový to jako, no ale já chci prostě mýho God of War, já chci prostě něco strašně jako velkýho, epického. A teď 90% z nich jsou ještě pixel art, který jako... Ale Dave the Diver, Dave the Diver, my jsme tu právě, těž jsme se bavili... To je skvělej, teda. Som počul, že je právě skvělej. Roman nám najviac predal hru Dave the Diver. Tier list poldou, pojdeme potom. ale Dave the Diver, Roman nám tu selo, že je jedna z najlepších indie. Ale ja musím teraz toto shoutoutnúť, každý, kto kúkate aj herný kanál. My sme rozohrali hru, ktorá na Steam je teraz number one selling hra, že predbehla všetko, čo tam proste doteraz je. Je to indie hra, je to hororovka co-op, je to Lethal Company. A to je tak skvelá. Fasmofobia, ale no, práve, že to není ani úplne fasmofobia. Ono to je, ja som si tiež práve myslel, že to bude ďalší rip-off fasmofobia. No. A ty to proste zapneš, ty proste máte kruh, kde môžete byť štyria, dá sa namodovať aj viacej ľudí, ale to je jedno. A je to o tom, že ty robíš proste pre nejakú firmu, ktorá potrebuje scrap materiál. Aha. A teba, ty si môžeš proste na lodi navoliť, či chceš ísť na nejakú planetu a ten scrap materiál tam získať. Máš na to 3 dní a tá kvota, koľko scrap materiálu máš získať, sa furt zvyšuje. Na tých planetách sú proste... Kapitalismus. No, a na tej planete, každá tá planeta má nejakú určitú difficulty, proste, hej, ťažšia. A sú tam proste monštra, ktoré majú každé strašne špecifickú mechaniku. Že napríklad ty dojdeš a je tam proste iba taký nejaký červ s nožičkami, čo na teba čumí. A nič nerobí.
Ale začne na teba útočiť, keď pred ním niečo lutneš, lebo si mu ukradol nejaký skrep, čo bol jeho proste. A má túto mechaniku. Ďalšia postava tam je, že na teba neútočí, keď na neho čumíš, ale keď sa pozrieš preč, tak ťa zajebe. A keď ste proste s tými felakmi v tom koope, a je tam ten proximity chat, jak to proste má ten river v tých chodbách a všetko toto, tá atmosféra, že týpek, to robí jeden týpek, nie? Jeden týpek toto dokáže spraviť. Jako zelený, jo. Tak to je prostě úžasné. Čiže podľa mňa indie hry by si mala akože skúsiť. Ne, hele, jako tyhle ty, jako tyhle ty koopový, tak ty, ty občas hraju, protože máme právě kamaráda a je to takový, a je to sociální, že to je prostě úplně jako nějaký trošku jako jiný zážitek, když jako, když to přesně, když mezi tím ještě můžete jako řešit tu hru a ještě si mezi tím můžete i popovídat. Hmm. Třeba jako Phasmophobia byla super, byť teda jsem z ní byla podělaná strachy. Milujem ju, hovorím, neznal jsem tu hru už teraz. Která, hej, vybila se? No, možno se toto to vybralo. Tak sekundu čet, něco k tomu, ale můžeme pokračovat, jakože v pohodě. No, Phasmophobia mám z nej taký love and hate relationship, lebo ja som tú hru proste hral a my sme z toho robili tak strašne dobré videá a streamy, že ľudia po mne nechceli nič iné, aby som hral. Mám v tej hre proste 100 hodín a nemám tam už čo robiť, lebo tam no, už jasný. Proste, keď ty mechaniky pochopíš, tak to už je hotovo. Mm. Ale akože hra skvelá určite. A na VR-ku som to hral a to je akože ty vole. Najväčšia morda tá hra. Tá atmosféra je tam strašne hustá. Jo, Pětka krom toho ešte miluje VR-ko samozrejme. Mne sa z VR-ka ďalá blbě, no. To ale nemôžu, to není moja škoda, vec. No. To je škoda. A hororové hry, jak ste vy na tom s hororovými hrami? Ja miluju hororové hry. Ja to fakt miluju, ale ako zároveň zjišťuju, že jsem už stará, že mě to stresuje. A že vlastně jako občas pak měli, jako, ale... že pak jako odcházím a bolí mě srdce a říkám si, aby to se mnou neseklo. Mikoláš, ty jak jsi? Jo, máme rád, no, ale... Máš nějakou jednu tvoju oblíbenou? Hele, já jako ty hororové lékačky, to mě tolik nebaví, takže... Jako ne jumpscare galerie, no. Ale prostě nějakou aj atmosférickou, že například, já nevím, já jsem miloval a bál jsem se to jak chuj, právě Fíru. A to je hlavně střelačka. To není ani tak. Teď jsem na to myslel, no, že jako když se tam ta Alma objevila prostě no. Dvakrát jako za sebou, já jsem si řekl poprvé, ha, teď jste mě nenachytali. A ona jako skočila znova nad nějakým schodištěm, tak to jsem. Já jsem se toho bál. Nikdy jsem se takhle nelek jako u hry teda. Já jsem potom, já si pamatuju, já jsem byl děcko, my jsme koupili, to jsme se zložili kamaráti všetci, my jsme se zložili na Fíru jednotku Gold Edition, že tam byla i ten datadisk a všetko. My sme išli ku mne, sme to zapli a my sme potom s kuličkovkami chodili na hajzel. Že akože to bolo veľmi zle. A chodili sme tak spolu, že jeden išiel na hajzel a dvaja pred dverami proste ready, keby náhodou. A to akože znie to ako joke, ale není. A to je akože hororové, napríklad ja som ako asi najväčší fanúšik hororových hier, ale teraz, jak je ešte aj to VR-ko, tak VR-kové hororové hry sú peak entertainment, čo sa týka počítačových hier. To je strašný. To je extrém. To je ako na mňa asi moc, no. Ale ako inak. Já si vzpomínám, jak jsi hrál toho Residenta na E3, jak jsem udělal jenom. Jo, no, to tu sedmičku, že čo byla na VR, či teda jste aj oného? To byla super, jako, no. To mě, jako, tam byly takový, teda, já teď nevím, my jsme tam hráli nějakou volnou, občas ti dávají ty pasáže, které se pak ani nedostanou do toho, jako do tý, ale tam mě bavilo úplně jako neskutečně. A jako celkově ten posun jako toho Residenta vlastně od té akční verze, kterou prostě byl přesně někde kolem jako od té čtyřky no, čtvrky, prostě, no. No, tak jako do tohohle z toho hororového, tak mě to strašně sedělo. A jo, a mimochodem Village, to je třeba jedna z her, která jako Village je boží. Mám ji rozohranou aj tu. Village je skvělý. A teraz má být aj VR-kový mod vlastně na Village. A ten já chcem odstreamovat celý, lebo já prostě to VR-ko zbožňujem. A ona teda, on Village, jako, on tam je strašidelný asi jenom v jedné kapitole, ale jinak jako, jinak právě třeba ta sedmička, tak to byla úplně skvělá. To mě bavilo strašně. Pak bych hrozně chtěla nějaký Silent Hill, který teď se teda vyrábí jako v Polsku a jako... Jsem na to trošku zvědavá. Jsi vyráběl jeden na Slovensku, nevyráběl. To nevím, to nevím. Nějaký Silent Hill. Ne, já myslím, že dokonce v Čechách. V Čechách. V Brně to mám pocit. To sedí. Nedopadnul úplně nejlíp. No. Ne, já si pamětám, no, ale pamětám si ten... Prepač? Povedz? Ne. Okay. A já si pamětám, že Kojima vlastně robil Silent Hills. Mm-hmm. Malo být. Mm.
No a doteraz mám tu v poličke PlayStation 4. Máš ho, jo? Na ktorom to je nainštalované a ready to go. Ja jedného dňa vydražím to za miliardy. Nejako to, keď som hral. A vlastne ja som si ešte sledoval po Reddite práve, jak, lebo to je vlastne puzzle game, ten teaser. A ty musíš normálne, aby si to celé prešiel, tak urobiť mechaniku, že 10 krokov, otočiť sa 360, zakričať do majku a takéto blbosti. Jak ti toto proste napadne, že tak to proste prejde. Ja si myslím, že niekde to proste musí líkovať samotní tie autoři, že proste to je takový to, že řeknou jako, hej, přišel jsem na to, že udělá nějaký ten post a pak prostě se tím onlinem jako přesune. No. Ale ten byl výborný. A vím, že třeba v Silent Hills já jako taková ta úplná klasika, že jako člověk se schovává do inventáře. Prostě stane se ti něco strašidelného, tak zmáčkneš honem ten inventář, aby ti vyskočil. A já vím, že oni ty... S prvnitím, kurve. kludně, ano. Tak udělali to, že přesně já jsem se jako vydechávala někde jako v tom inventáři a najednou se z toho majku, z toho ovladače ozval nějaký zvuk, že jo? Což bylo fakt nefér. To se smrdí, no. Do inventáře se tohle nedělá, tyjo. Tam se dám tam přes To nějaký pravidla, ty vole. Hororovky od Kojimu, kámo, to je prostě věc, čo by som si strašně dal. Lebo no, jako, no. Já za ty hovorím, já mám zaznám, čo je, že závislá na hororové hře, na fasmofobii. Závislá? No, já nevím, že závislá, ale prostě, že nemám čo robiť, jdem hrať v fasmofobiu. Ty vole, co jsme Little Company, já bojím se, idem si zapnúť k fasmofobiu. A 250 hodin tam má. Já nechápem, že já to nedokážem hrať ani hodinu. No. Já si pamätám ten prvý rán, však to prostě to je... V tomto cením práve tých indie developerov, že oni proste trošku inak pozerajú na tie hry, než len, že poďme to vymainstreamovať, nech to nakúpiť na vec ľudí, ale že fakt, že poďme im predať fakt, že divný hororový zážitok, čo sa tu ešte nehrával. A to Phasma proste došla. Tu tak máš jednoduchý barák, čo vyzerá síce, keby bol Unity Default Project, ale kámo, máš ho, že na 300% atmosféricky zvládnutý. To proste cením, no. Jaj, no dobre, takže, OK. Máme tu nejak ešte jeden tier list, ktorý sme, no, dva. Už po novom. Jeden tier list, ktorý sú videoherné konzole. A ja by som s vami veľmi rád iba veľmi rýchlo zoradil videoherné konzole podľa vás do týrov. Takže začneme Nintendo Switch. Teď si mi tam nedal ale tú Amigu, že jo? Není tam Amiga? Tak potom môžeme dať honorable mentions ešte, keď tam niečo nebude. Tak Nintendo Switch, kam by sme zaradili? S-ko je najlepšia, DNP, to dáme, že čo, že nehrali sme, alebo okay, že sme ju nepoužívali. Myslím, že to je úplne fantastický na to, co sa s tým všechno dá dělat, jak vlastne šli svojí cestou a vôbec jako se neperou s nikým jako v hardwareově, ale proste dělají ty hry, jaký vždycky dělali. Mm. Tak mě to jako... No podľa mňa po Wii U je to extrémny redemption. No tak to si myslím ja osobne. Tak čo, dáme S-ko alebo A-čko, alebo kde to dáme, Mikuláš? Tak poď už, keď si začal. Ja som pro S-ko. Mne to príde ako tak ako úžasný projekt, že vlastne... OK. Nejaký protiargument, Betka? Hele, ani ne. Jako já to mám, on to má doma Bredouš. Já jako tyhle ty handheldy moc úplně jako jim neholduju. Počuvaj, ty neznáš, že hry. Ale mám svět. Ráda, buď mám to hry ráda. Nebo svět. Holdu. Mám ráda hororový hry. Vzpomeňte si na to. Říkala jsem, že Resident Evil Village byl super. Ne, ale jako bylo to dobrý. Já vím, že třeba jsme jeli vlakem, že jo, tak jsme se tam jako zahráli prostě Mario Kart, což byla sranda. Mm-hmm. Ale přesně jako já myslím, že třeba jak ty jsi říkal, že jako že máš rád, když už tak se to prostě zahrát na té velké konzoli, tak jako z toho mám podobný pocit, no. Jo. Mm-hmm. Mm-hmm. Takže dáme tak čo, takže to bylo S-ko. A klidně tam nech to. Ano, necháme ho S-ku. Dobře, co tam máme dělej? Já na to dobře nevidím. To není Sega, není? Ne. Je to Sega Mega Drive, není? Vyzerá byť, hej. Tak Sega Mega Drive ja osobne som nezažil. Takže povedzte mi vy. Ja mám pocit, jestli to je... Počkej, ja si koukám, co tam je za tie další konzole. Oni sú si dosť taký podobní. Ale to by mohla byť Sega Mega Drive. Tak to potom pomeníme ešte. No, tak Sega Mega Drive. Kde by ste dali Sega Mega Drive? Ja som ju nezažil úprimne. Vôbec som nebol ja Sega človek. Ja som zažil asi až Dreamcast. Áno. Ja som vyrústala na Sega Mega Drive, ale neviem, jestli to je tohleto, nebo není. Je to? Zjišťuješ? Jak to ide porovnať? Ne, tak předstírejme, že to je zatiaľ Sega dajme, Mega Drive. Že to je Sega Mega Drive, takže za teba, Betka, kam by si dala Sega Mega Drive? No, ja bych jí... Že ja ešte přemýšlím, co je tamhle vedle toho Nintendo GameCube, víš, protože to by jako mohlo To tiež ako vyzerá jak Sega. No. No. Tak to prvé je čo teda? Ty vole, my sme tam našli konzol, čo neexistuje. Lebo mne to tiež nič nehovorí, absolútne. To byť nejaký hezký prototyp. Ja kdybych tam viděla ty ovladače, tak si myslím, že práve, to možná nějaké jako ještě
ještě třeba o chlup. Tak já to točím. Tak můžeme jít dál. Tak, tam... tak pojďme dále, zatím je tam Xbox 360 with Kinect. With Kinect. Má to tam i verzi. Kinecty Mouse byla nejlepší hra. Já jsem u bratranca hrál jedinou hru na Xbox. Kinectless. Kinectless. Tak Xbox 360 teda. To je za mě esko, jako. Ano? No jasně. OK. Jako úplně jednoznačně to byla, za mě to je přesně, to je vidět, jak je to mý období, jo, ten můj golden age, jo. OK. Ale prostě 360 byla úplně skvělá, protože jako vlastně, že byli průkopníci online hraní, jako vlastně tlačili online hraní v dobách, kdy jako to nikdo jiný pořádně do toho netlačil. Xbox Live. A přinesli vlastně, jako dneska bychom neměli vůbec jako stahování her, kdyby prostě tady nebyl Xbox 360. To je pravda. Měl úplně fantastický ovladač, který strčil prostě DualShock naprosto jako do kopru, jako byl naprosto jako mnohem víc premium. A jako vlastně, myslím si, že to byla taková hra, která jako přinesla, jako fakt, jakože vždycky byl ten PlayStation takový jako... No ale víš co, jako PlayStation je lepší prostě. A pak přišla 360, najednou se to úplně fliplo a jako... Podľa mňa tiež akože tá era konzol, tá generácia, tak to podľa mňa 360 vyhrala trošku. Čo myslíš, Mikuláš? Já bych jí dal asi jako do Ačka, ale zase za ten Kinect klidně jako bych je pochválil. Jako já mám rád, když ty jako firmy zkoušejí věci, které... Já tak máme tam dvě S-ka? To by bylo trapný. Ne. Akože takto, já jsem 360 nemal, já jsem to chodil ku kamošovi hrávat. takže já jsem velmi tunek jako... Hrál jsem na tom Fable, hrál jsem na tom Kinectimals. Hral som na tom nejaké závodné srandy, čiže ja nemám ju úplne akože v srdiečku, tú konzolu, ale zase chápem a viem, že v určitom bode som veľmi chcel mať Xbox 360, ale už sme mali doma Nintendo Wii. Chápeš? My sme boli takí Nintendiaci skôr. Čiže za mňa to S-ko akože asi nebude. S. Tak daj to tam. Dobre, PlayStation 3. No. PlayStation 3, pokiaľ viem, tak ono akože jasné, ako herná konzola... minimálne vizuálne, graficky, jak tie hry vyzerali, keď sa porovnali konkrétne, že Xbox verzia a PlayStation 3 verzia, tak vyzerali trošku horšie. Ale čo si ja pamätám, tak hardverovo, keď sa akože zobral hardver PlayStation 3, tej pôvodnej, ne už tie prerobené, čo boli, tak tá prvotná PS3 bola extrémny overkill na to, jak to bolo poskladané a že dokonca performance PS3 sa využíval na nejaký výskum, čo si mohol potvrdiť, že tvoj výkon, tvoje PS3, keď nehráš, tak ten výkon bude používaný na nejakú výpočtovú techniku. Shoutout Ferouličný, videl som to video, bolo fakt skvelé. takže to som veľmi ocenil a PlayStation 3 ja som úplne akéby odignoroval, kým vyšiel Last of Us. Čiže ja vôbec nemám k nej nejaký extra vzťah. Já vlastně taky ne, já přesně jako jediný vztah je Last of Us, ale ještě tam byly God of War. Vlastně, Uncharted, který, no ještě. A Uncharted, ty vlastně byly taky jako, to je všechno taky trojka, viď? A to je toto? Jo, to asi bude, no, tak to vůbec neznám. Tak to daj do NG potom asi, no. Tak to tam hoď. No, tak PS3 teda, no. Takže akože ja verím, že tie exkluzivity boli super, ne? Ty exkluzivity byly jako, ty byly... Ale ja si vždycky pamatuju, že to bylo, pro mě to bylo tak, že to bylo takový to OK, a dlouho to bylo tak, že vlastně PlayStation byl OK, tam se zahrajou ty exkluzivity, ale ta main konzole je ten Xbox. A jako bylo to úplně to samé i pro tu trojku, no. Takže pro mě to S-ko není. Teda. Je tu ale od uživatela Meth, super, díky za tento názov, určitě nebudem mať žltý dolar. 360 má lepší výkon, ale PS3 mala free online multiplayer. Oni to mě netrápilo, já jsem na tom hrál baseball v single playeru, podle mě, já jsem spokojený. Takže co dáme PS3, za mě také Ačko, Bčko by som no, rozhodnal. Za mě taky. Ano, tak ktoré? Mikuláš rozhodni, pojď. Já tak asi Ačko, tak to bylo super kontrole. Okay. PSP, no, to je PS Vita. PS Vita, tu jsem nemal, takže tam nemám moc čo k tomu povedať. Jaký ne, člověče? Já jsem, myslím, že Vitu měla a... To bylo tenkrát, že mě v Sony neměli rádi vlastně. Fakt, kvůli čemu? Já myslím, že protože Bluder napsal takovej ten díl Score Life, jak jsem tam rozbil tu jedničku kladivem. Jož. Tak to chápem jinak. No, a ten Lukáš teraz se kouká tento podcast, že... Ne, Lukáš, myslím, že o tři generace později těch, ale vím, že tenkrát jsem jako byl na blacklistu teda dlouhou dobu. Hele, za mě je to jako Dčko, no. Protože zloba? Ne, jako nebylo to špatný, ale jenom jako přemýšlím, že třeba jako PSP za mě, já bych sem dala do Cčka, protože to takový jako, okej, jako fajn gimmick, ale jako úplně bych se z toho jako na zadek neposadil. Já jsem PSPčko miloval.
Tak možná, tak tam dobrý, se dostaneme, tak PS Vita může jít do C-čka a PSP může jít do B-čka. Nemohu. Jako, já si myslím, že prostě PS Vita je svým způsobem horší PSP. Že to bylo jenom takový to jako, dobrý, máte tady systém, jenom z toho jako udělali hezčí, vyleštěnější, ale vlastně jako to nebyla taková jako revoluce, tak dejme tomu, jako bylo prostě PSP. Já keď vyjde prostě dvojka filmu a je úplně na hovno. Jako neříkám úplně na hovno. Docela dobrá. Úplně, aby ste to chápali, PSPčko je Vovko Wrath of the Lich King a PS Vita je Warlords of Draenor. No dobré, tak Nesko. Jo, teď jsem to pochopil. Nice. Já bych dal Cčko. No, Nesko? Jo, pro mě, Nesko. Počkej, ty jsi ještě Vitu? Já myslel Vitu. Ne, je mi, ale je mi to jedno, já jako neměl. No právě. Já jsem vlastně asi jako 15 let hrál jenom na PCčku, takže jako vám k tomu jako... Ta Vita měla asi jediný dobrý titul a to byl právě Uncharted, čo byl taky, že nejznámější a potom tam myslím, že vychádzali, že si to mohl flashnout, sice... Tak, já jsem to breakoval, no. Ale potom jsem mohl nazvat si emulátory a to fungovalo úplně super. Hele, a ten Assassin, ten ale vyšel, ten vyšel na PSP? Bloodlines vyšel ještě na... Liberation vyšel. Liberation. A Liberation vlastně, ano. Ten ano. Vyšel na který? Teda na Vitu. Na Vitu. Na PSPčko vyšel Bloodlines právě. To bylo taká osekaná jednička, to mám jak je v poličke, ještě to tu mám ready. No, Nintendo Entertainment System. Já si myslím, že toto skôr získalo taký OG status, že... To je jedna z tých konzol, ktorá veľmi ako podľa mňa definovala to, kam to potom šlo ďalej. Určite. Čiže už len za to, ako ja som ju hral, viem, že u bratranca to mala proste ich babka proste. Predstav si starú komunistickú tú drevenú proste celú stenu, kde máš tie poličky, CRT telka a Nesko. A to si pamätám, že tam sme to hrali. A ja som proste bol taký, že tyva, to sú 2D. My sme mali počítač, 3Dčkové hry, všetko toto. A že 2Dčkové hry, koho to bude baviť. Čo som decko? Ja 8-ročný som si povedal. Zapoznal si toto a ja som to chcel mať doma. Čiže to je ako podľa mňa konzola overená časom, že fakt bola skvelá. Akože. A to je zaujímavé. Mne přijde, že to Nintendo má mnohem jako větší, že jako mnohem rezonuje víc jako v Americe. Že prostě jako, že Američani, jako spousta Američanů, prostě obrovská generace z nich jako vyrůstala na tom a myslím si, že taková ta láska k tomu Nintendo se jako překlápí přesně jako přes tohleto jako dnesko. A myslím si, že u nás to jako nebylo tak úplně jako nebyla to úplně go-to konzole, která by byla běžně v domácnosti. No, nebyla právě, no. A myslím si, že třeba to Nintendo fakt jako vlastně u nás jako na tom herním trhu válčí přesně s takovým tím, že vlastně jako nemá tak silnou tu tradici, že prostě když se řekne Zelda, tak si nevybavíš jako nějaký dětský vzpomínky, ale vlastně jako teď už možná jo, teď už se to lepší, že jo, protože teď prostě přesně jako teď je tady jako je tady generace víček a pak prostě to pokračuje dál, ale hej, to je pravda asi, no. Ale ako... Ja som si všimol, že napríklad to, čo si ty vravila, že v Európe to ani tak nebolo, oni tu hlavne v Európe mali trošku iný release tej konzoly, čo si ja pamätám. Že ona je trošku farebne, vyzerala tak viac krémovo, nejaký iný votič musel ísť do nej. Ja ju tu mám stále, je tam v šupliku. A je, ja to ukážem. Ja to je fakt proste taká divne krémová. A to může být, že už to je těm stářím, ne? To je taká to zežloutlá. Nechal si na sluníčku jenom, hele. Jo, aha. Ona už vyšla taká krém. Ja som to mal, kamoš to mal práve vedľa seba. Akože tú americkú verziu a túto verziu. A táto vyzerá jak úplne tie staré počítače. A tá druhá vyzerá tak proste krajšie. Tak viac No tak kam teda? Tak do C-čka. Neutrál. To je přesný. To je B-čko, dobře. Já bych potřeboval mít tady, jak to je přítel na telefonu, pana Modráka, který by mi s tím určitě pomohl, protože pocit, že to má všechno doma, ale... Klidně dej Bčko, hele, v pohodě. Já se kvůli tomu hádat nebudu. Jáky ne. No PlayStation 5. Tu jsem velmi biased, lebo já jsem jako, já milujem PS5-ku. Fakt ju mám strašně rád. Vizuálně, aj tým, čo prostě dokáže, aj exkluzivity, že jsem na to teraz už konečně. Takže fakt jako skoro. No, trvalo to. Já s tím nemám problém, dej to nahoru, ten bětka bude trošku feršlát, ale... Ne, jako, my potřebujeme to počuť. Já si myslím, že jako S-ko to za mě není, no. Ne? Ne, ale je to tak jako Ačko. Bych, jako myslím si, že přesně, jako exkluzivity z toho lezou jako pomalu. A strašně mělo to úplně zmršený start tady u nás. Jako, no vlastně Xbox byl ještě horší, jako oni obecně to měli jako hrozný starty. Ale... Teraz ty starty těch next gen konzol byly divné, no. Tam prostě vyšel Cyberpunk. A jak vyzeral? More. Však vtedy ona launchla PS5 a Xbox. Dostali sme, okej, na PS5 čo bol? Demon's Souls remake. Morales, čo vlastne, no,
bola ta, ešte kratšia, jak v podstate tá dvojka. 1,5, veď. No, presne, 1,5. Čo tam bolo? Bucksnax, čo hrali dvaja ľudia, z čoho jeden som ja. Chápeš? Druhý si možno ty. Astrovol, no. Ale ten byl dobrý. Skvělý. No hele, ale s těma těma ne, jako s těma haptickýma věcma, že jsem čekal, jako, že se tam stane víc jako z toho ovladače. Teda zatím jako... Ono jako ty triggery jsou příjemné. Jo, ne, tak když tak. Ale jako... Hele, ty triggery jsou příjemný, pokud nehraješ moc dlouho. Jakmile prostě hraješ nějakou hru, kde jako fakt... Fakt je to vlastně jako opravdu těžký to mačkat. A teď jako střílíš prostě, já nevím, třeba hodinu v kuse, tak už to vlastně pak jako se to přenese z toho jako to je jako příjemný pocit, úplně ty vole, mě už bolej prsty do háje, ty. Ono je to aj to, že sa to moc nevyužívá. Ako napríklad v tom Astro, však to bolo demo na ten ovládač, to bolo úžasné. A tam jeden získal pocit, ty vole, tak to bude revoluce v raní. No, problém je ten, že proste vývojári myslia aj na tie iné konzoly. No. Prečo by niečo také robili, keď ľudia na Xboxu... Ja tomu rozumiem, to museli tušiť na začátku, ale pak bych čekal, že to fantasticky využijú v tých svojich hrách. A to teda ako... No, to je pravda. Jako nemám pocit. Jako to, že na mne ako v baseballu na mne huláká ten kauč, jako, to je hezký. Zrovna ten mikráček, jako, to je úplne nejväčší šitka. Jako, tam to nebaví. Jako, ale přesně jako takový to vrnění, ty triggery a takhle. Nebo to, že vlastne třeba... Mi přijde, no, tak je to, jako, jak máš jo, ten prostřední button a teď je to takový to, že vlastně jako záleží, kde to zmáčkneš a ono ti to jako otevře. Což jako na jednu stranu, jako v teorii je dobrý v tom, že vlastně tam máš jako víc možností, jako jak na ty věci mačkat. V praxi se mi xkrát stane... Misklikneš 1500krát, no jasné. Přesně, že jako, ježiš, jsem chtěla mapu a místo toho tady mám tohle inventář. Je jako ovladač, jako... Mne sa strašne páči práve vizuálne. Celkovo tam vizuálna vec, stránka tej PS5-ky, mne sa strašne páči, je to fakt také sci-fi divné. Nie, no, ale je to pekne neprakticky. Ale je to, občas je to halus, ale ako no. Ja bych to dala do Ačka, jako za mňa je to dobrý, ale není to úplne jako S-tier. Teda. Za mňa to možno ja je som, S-tier. Ja s S-tierem nemám problém. Roman, daj to tam. Ale to ešte nie na konci cykla, vieš? To je ináč pravda, to je zase pravda. Sme tak čo ani ne v polke cyklu tej konzole, vieš? Že ako teraz sa nám hovorí. Už sme v půlce posledního cyklu konzolí. Si to budeme rád. Ináč to je práve, akože možno pravda. Videli ste tú novú PS5, jak to vyzerá? Aj ste to už videli akože naživo? Či ešte ne? Tento oni vydali už update toho dizajnu. To ste nevideli, hej? Ukáž Roman. Ona je menšia a vraj tichšia ešte. Ale vyzerá podľa mňa akože o dosť horšie, no. No to není moc dobré vidieť tu. Práve. Ne, to ne. Tam máš ten tmavší obrazok, skús ten, no ale tam dole. Vidíš to, jak sú vedľa seba? Yes. Jo. A že má teraz vlastne ten disk, tú časť, tú mechaniku má odnímateľnú, že kto si kúpi digitálku čisto, tak si časom môže dokúpiť iba tú mechaniku, keď chce. Ale to je chytrý. Ale ako není to moc také akože pekné. Nevadí. Dobre, tak poďme ďalej. Tam je, to je SNESko, nie? To je tuším SNESko. Super Nintendo, tuším to je. Hele, nevím. To som ani nikdy nehral. To je DNP. No, asi DNP to bude. Ukáž Roman, daj nám vedieť, daj nám echo. Pohode, zatiaľ pozriem chat. Čaute inak v chate, je tu 2500 ľudí, aha. Čaute. Zdravíme. No, Super Nintendo Entertainment System. To som v živote nehral. Ne. Iba ovládač som používal na Víčku, lebo sa dal. Preč s tým? Jo, to je pravda, vidíš. No. Tak preč. Toto je čo, to je Dreamcast? Není. To musí byť podľa toho ovládača. Je, že? No. Taký čong. Ty vole, no. Soulcalibur, vole. Povedz nám. Hele, no my jsme na tom hráli Soul Calibur v redakci skoro asi tak jako rok v kuse, podle mě, takže jako na to mám hezký vzpomínky, ale nikdy jsem to neměl doma, takže což u těch konzolí není tak překvapivý teda. To je to, že na to, že jste recenzenci si toho nemali tolko doma, okrem Betky, tam mala všetko doma teda vlastně, jak jsme tak počuli. Ne. Tak jako mala si Vitu, mali jste tu Mega Drive, jo. Jste mali, Xbox, no. PlayStation. No. Ale jako, ale PlayStation třeba já mě minul jako první PlayStation, protože hele, ono to je taky
přesně tak, jako máš doma tu jednu generaci většinou, když jsi jako normální člověk, tak máš doma tu jednu generaci, jako z té jedné generace máš tu jednu konzoli, že jo. Maximálně myslím si, že takovej ten trend, jako mít víc těch konzolí, abys prostě měl teda všechny ty exkluzivky, tak si myslím, že to je až někdy jako poslední doby. A skoro ani nevím, jestli to prostě není tím, že já jsem ovlivněná přesně, protože prostě jsme novinářský kur. A prostě dostáváme ty věci zadarmo. No, jasné. A prostě, když to dostaneš zadarmo, tak je to úplně jiný přístup, že? Tak jako pak tě nevadí, že máš tam levitu a tamhle se ti válí prostě ve skříni, já nevím, PSPčko, přesně se na něj práší a je to jedno, že? Takže čo, Dreamcast dáme do NPO teda, alebo Mikuláši? No, tak kde ho dáš? No minimálně Bčko, ale jenom proto, že teda jako jsem na něm opravdu hrál jenom málo, ale, no, jako pro, ale pro historii skóre to byl jako zásadní konzole. Original Game Boy. Původný. 89 rok. Baseball, Tetris. Ty vole, Tetris, tam Mario, hodně, no. Pokémoni prví tam boli. Za mňa akože, ja som si urobil tú radosť, že som túto konzolu zohnal nedávno, package no to, že som si to ako urobil, som si unboxing a všetko toto. Hral som na tom tých starých Pokémonov, aj Tetris originál a všetko a hovorím si, že na tú dobu narveš do toho 4 tuškové baterky, je to živé 2 týždne dobré, že ne? To už dneska proste nezoženeš nič také a to je akože reálne handheld revolúcia, reálne. Vážne. Bez toho žiadny no. Switch ani nič také to by nebolo. Takže S-ko jednoznačne. Za mňa S-ko jak blázon. Hele, a zmínili sme Tetris. Příští pátek je tady Alexej Pažitnov na GDS-ku. Autor toho Tetrisu. Takže... Bych som mohol dať podpísať Game Boy. No. No a kedy? V pátek a v sobotu. To nevím, jestli on je v sobotu, já s ním mám nějaký rozhovor ve 12, podle mě panel a to. A myslíš, že by mi podpísal Tetris? Že jo, musíš ho tam odchytit. Ty vole, Roman, máme akci. GDS-ko Praha, tak kdo jako ty hry sleduje hodně, tak si myslím, že to bude skvělá akce, protože z takového toho trošku biznisového GDS-ka se stává teďka otevřenější akce, že se připojili kluci, kteří dělají právě Comic-Con. A má to být jako má to být zajímavý. Budoucí pátek. 8.9. Okay. Takže kdo by chtěl dojít? Pojďte si to myslím, že nebude problém. Jediný, co měl problém, že chtěl slyšet dopředu otázky, ale myslím, že jediný, proč chtěl vidět otázky, a jestli se ho budu ptát na politickou situaci v Rusku, což poměrně chápu, a ani by mě to nenapadlo teda zrovna. No, Nintendový, tak pojďte. No, bylo boží, no. Výbol. Máš tam i výučko, jo? Máš tam i výučko. Je tam, neboj. No, Nintendo Wii je moja prvá konzola, čo som mal ja akože v pokojíčku. To úplne, tam som začal ja. Ja som mal predtým iba Game Boy a čiže, co je nad S-kem. Presne. Ale akože Nintendo Wii je skvelá zase, jak si ty hovoril, že skúšali niečo iné to Nintendo, že fakt prišli s tými motion akože hrami a toto všetko, že to je doteraz ako legenda. Reálne Wii Sport doteraz ľudia proste mimujú a je to akože fakt, že taký zub času trošku. A za mňa ako víčko mňa doneslo proste medzi tie konzole, čiže ja som veľmi biased, takže je to skôr na vás. Tak poďme si dať rovno, ja bych, ja nemám problém s S-kem, ale poďme dať výučko rovno do D-čka a už sa o tom nebaviť. Kľudne, som za, máme tretie z konca, yes. Výšať, vole. Asi spokojný. No tak víčko, kde by sme dali? Vy ste hrali nejak víčko? Jo, jako já se pamatuju, že to bylo super party hra, že prostě to bylo jako bezvadný, že jako jakmile někdo přišel, my jsme tam hráli, myslím, že WarioWare na to vyšlo a to bylo jako strašná psina. Jo. Neuvěřitelně dobrý, teďka je i na Switchi, no. Potom na ten mic potom, Mikuláš, pozor. Jo, já budu křičet, jak je WarioWare dobrý. WarioWare byl skvělý. Tak to bylo, to byla redakce Skóre, Soul Calibur a WarioWare. Ah, nice. No a jako vlastně i ty základní, že jako ty výsport, co prostě jako... Brutal. Hele, super, ale jako zároveň si myslím, že vlastně protože to bylo že Xbox, 360, PS3 a Víčko. Yes. A jako myslím si, že prostě v porovnání s těma dvěma, který byly prostě jako tyhle ty dva velký, to jsou ty vážný, to jsou ty dospělácky. To je, Víčko je pro děti. a pro důchodce, prý jako strašně jako byly hrozně populární. Jo. Ale tak vlastně jako...
jako myslím si, že přesně, že bych jako dala mnohem jako větší přednost jako těm větším. Určitě. Že jako, takže skoro bych jako do SK bych to prostě nedávala za mě. Jako já bych to... No už by tam byla třetí věc jako od Nintendo, no, to by taky bylo. To by bylo zvláštní. No jako já za mě, možná ani ne Ačka, jestli to dal, že Bčka. Lebo jako takto, já mám na to nostalgický pohled, ale snažím se od toho zosobnit. A keď se jako, dobré, OK, bylo tam Super Mario Galaxy, čo jakože to je jedna z nejlepších prostě her, co jsem já v životě hrál. Boli tam tie motion srandy, barzy, aké. Star Wars Unleashed, ináč Force Unleashed na Wii Remote, akože to bolo niečo neskutočné, to som akože si pískal. Ale keď som potom si skúsil ten Xbox a Playko u tých kamošov, tak som bol taký, že niečo zaostávam. Mal som pocit. Čiže ako výčko cením na základe tej revolúcie, teda skúsiť akože revolúciu s tým motion, s tými motion controls, ale ináč akože asi Bčko za mňa. No kamo, Donkey Kong Country, ty vole. No jo, ale tak mě to Super jako, Smash Bros, bro! Ale mně se to vlastně jako líbí, že prostě, že nemáme třetí konzoli, který se hádají o to, jaký má no, procák a grafickou kartu. Jo? Ne to jo, ale zároveň jako, a zároveň vím, že prostě v té době, kdybych žila v té době zpátky a teď se prostě jako rozhodovala nad tím, kterou konzoli si koupit, tak prostě jako, a kupuju si jenom jednu, tak se to prostě nekoupím. To je asi pravda. Asi pravda. To bych chtěl prostě tu 360 a hrať kotko dokola. To na Xbox taky dobrý ťah na rodičov. Však ale nemůžem tam hrať a hýbat se. No, to je jedna z věcí, čo jsem selol mojim rodičom, reálně. A potom přišel ten Kinect a PS Move. Jo, no, true. Ježiš, ano, PS Move. To se dodnedávna používal na PS VR, ne? No, jasně. Ježiš, Maria, to bylo strašné. Dobre, tak Bčko, Roman, dáme asi Nintendovi. Bčko, jo. Ja, tak já za mě, nevím, tak ty bys dal vyše? Já bych dal aspoň to Ačko, to je fakt, tak, fakt jako mě se prostě líbí ten přístup jejich, no. Rozumím. PlayStation 2. No, tak tady, tam mi utekla jako dvojka. To já těž, no, ale jakože vždycky, keď jsem, no, já jsem byl ten zmrt, čo keď došel ku kamošovi, on mal malý kamoši, buď narodeninovou oslavu, alebo na zviacej došlo ku kamošovi, čo mal Playko, já jsem za to Playko sadol a já jsem se s ním vůbec nebavil. Takže jako Playko 2 byl pro mě ten jam, ku kterému jsem se nikdy nedostal prostě. No. To jsme zažili normálně, jako že nás vyháněli ty matky, jako abychom od té Amigy už jako, že už je fakt jako 9 večer tenkrát. A... Roman, ty čo? No to, já myslím, že Roman jasně naznačuje Esko. Já jsem Esko, jako... to byla PS2, je moje nejoblíbenější hra hier. Ano, ty jsi měl PS2, je? Tam, ještě zpětně teda si to emulujem, lebo tedy byla ta éra, že vyšel film a k tomu vyšla hra. Jo, trochu Spider-Man a všechno toto. Byly ty hry úplně trash, ale má to v sobě nějaké kůzlo, že Shrek 2 na PS2 je úplně úlet. Harry Potter 1 a 2. Keď som povedal s počítačou verziou, tak Harry Potter 1 a 2 sú už masterpiece. Znamená mňa PS2 je topka. GTA San Andreas, Bully. Jo, true. Mimochodem jenom Shrek 2 byla první, jedna z prvních recenzí, co jsem psal. pro ten GameStar. Zrovna šupy. Ale nebyla na PlayStation, já jsem to hrála na PCčku. Jako pravý gamer. PC Master Race. Ale já si vtedy pamětám, že to byla taká ta krst éra, že jedna hra, jeden rovnaký titul na každej konzole vyzeral úplně jinak a hrál se Harry Potter. To vyšlo aj jednotka, dvojka Harry Potter, malo na každej konzole úplne iný proste gameplay. To ako som nepochopil. A hlavne graficky to bolo. Graficky, no presne, to je divné. Ale akože za mňa, ja dám Ačko, by som dal asi PS2. Co, ale to znamená, že nedáme žádnej PlayStation do toho? Akože nižšie? No do SK, tyhle, to zase by mne prišlo líto. No. Dej to klidne do Ačka, teďka ja ako... Ne, tak Roman, postav sa za to a silni nám Sko. No tak ja neviem, kontroler DualShocku ukázal, že môžete mať dva analógy a funguje to super. To je pravda. A porazil Xbox, ktorý vlastne sa začal... To je ako absolútne, bez diskusie. A začalo sa tam podľa mňa, že Naughty Dog dokázal, že dokáže vytvoriť ďalšiu ikonickú hru, Jack and Dexter, a kopec ďalších exkluzívy, ktoré vyšli a God of War tam začalo. Klidně to šoupni. A je to tam, Roman. Selol si to, predal si to. Ale nechceš si to vyměnit, vole? Já v těch konzolích ti to nepovím. PlayStation, no portable. No. Za mě Esko, bohužel, ale povězte vy. No vzhledem k tomu, že ta Vita je v tom Dčku, já bych to dala do Cčka. Cčku máte za prvý prázdný, se bojíte. A tak ty si hejter prenosných konzolí, ty chápeš, to je prostě o tom. Je to tak. Je tam veľa hier, čo v mestách máš open worldy, že jako je to také ťažké. Je to tak. Ne, okay. Jako, hele,
Zahrála jsem si, pamatuju si přesně takový ten, víte, jak člověk měl takový ten boxík na to, ten kryt, mm-hmm. do toho si mohl dávat ty karty. Ano, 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 ano. Já to neměl teda, takže vůbec ale... se. Já mám si PSPčko. Takže ty dáš Cčko. Já bych dala Cčko, protože prostě přesně, jako já jsem ta velký konzole, ty prostě za mě to fakt jako má mm-hmm. mnohem větší smysl. Mm-hmm. A ty hry na to PSPčko, tak byly takový, jako že si člověk řekl jako, ty vole, je to dobrý na PSP. Mm-hmm. Jo, jakože vlastně... Rozumím, rozumím. Že osekané prostě hry, no, jaké no, by. No, no, no. No tak, Roman, ty čo? Esko by si dal? Tak ideme Bčko, ale... Nie, pro mňa to bola... To určite máš aj ty v tej... No. Bčko určite ne. Že... No. Cčko niečím zaplníme ešte. No. za mňa je PS Vita Ačko, alebo Esko. No za mňa Esko, jak blázom. Sme chodili do školy. No, presne. My sme s kamošmi, proste sme zistili... Tam som ja prvýkrát hral proste bezkáblový multiplayer. Proste sme hrali Naruto proti sebe na prestávkach. Ste sa měli kupovať mobilní hry v časopis? Ja hry som mal, ale tedy ten telefon toho veľa nerozbehal. Teda. Ej no, ale ako... Dobre, tak čo? Tak nejaký kompromis. Tak Ačko? Klidně, já to přežiju. Je mi, hele, jestli tu Vitu už jsme tam trochu vykoupali, tak to... Tak jo. Tak Nintendo... Ale dal si Bčko teda, tak to nevím. Aj, dal Bčko, Roman, okej. Okay. No pomeň na Nintendo DS, toto je klasické DSko, že? To já jsem miloval, no. Fakt? To mi jako, to přišlo strašně zábavný. Mě to přišlo cool, ale potom jsem si to nadlhšie požičal od kamoša a byl jsem taky, že to čo je. Fakt jo. Já tam hrál třeba Profesora Lightna, což byly takový detektivní vlastně hry, který prostě... Nevím, mně se líbí, když jako na tom systému, ať už to je mobil nebo to, tak když tam někdo udělá tu hru, která vlastně opravdu trefuje ten systém, jo. Mm-hmm. Protože hrát na tomhle samozřejmě Assassina je úplně ne, jako no. kokotin, prostě jako cokoliv to, a stejně tak vlastně na tý, na tom PSPčku, jo. Prostě to si chceš pustit na tom na té velké televizi. Mm. Ale tady já měl, tyjo, jako Picross, to bylo. Tahovky tam byly jako výborný. Mm-hmm. No to je vyzerá taká konzola čisto na tahovky reálně. Ako, lebo toto, že tam fakt, presne jak Betka vravela s tým PSPčkom, že proste to vyzeralo jak proste osekané hry. A tam... ale to Nintendo na to udělalo spoustu her, který prostě se nesnažili ti prodat nějakýho Assassin's Creed, whatever. Jasné. Ale prostě udělali jako svoje kousky. Jo. Možná ty já jsem Profesor Leightnu jsem odehrál asi 5, jako úplně to miluju do teďka. Mm-hmm. Hrál jsem to na tomhle, povětšinou. Tak dál by si ho kam? No minimálně Ačko teda. Dajme jsem ochoten pak jako 3DSko... Někdy? Ne, klidně. Cčko? Cčko, možná. Prvé Cčko! To bylo vysloveně gimmick, který byl totálně zbytočný. Úplně já jsem přesně hrál, a co bylo, nějaký Ghost Recon, jako tahovka, fantastická, ale teď jsem si to s tím... No a ta, presně, toto robil každý, kdo mal 3D, a nehovorte mi, že ne, nikdo to nepoužíval, ten 3D efekt. Iba ukázat raz kamošom a vypol. A přesně, pak jsem si to vypnul, ty vole, jo, tak to je hezký, ale proč... No. Kurva, jsem vlastně potřeboval novou konzolu. A tak to bylo prostě úplně v období, že jo? To bylo jako já, ten absolutně jako neuniknutelný 3D. Za všetko možná, že James Cameron z jeho Avatarom. Přesně. True, Roman tropo bombu. Výborně. No a teraz ideme do pekla. Google Stadia. To je konzola, která skončila. Tento rok? Minulý? Minulý rok. Wow. Takže páně brzo. Ano. No tak to je... Úplně jasný. Ja. To je úplně, že Dčko, to je čau. No a to druhé je čo? To je ten oný, ten projekt, čo to bol scam, či to není ono? Čo malo byť niečo ako Google Stadia, ale robila to firma, čo to totálne dojebala. Znamená sa to nejak OUYA? Niečo také, no, že ľudí čarizli za strašné love a nefungovalo to. To bol takový ten jako první projekt, to sa pamatujú, jak to vlastne vybrali prachy, myslím, na Kickstarteru. A to takový to, akože, Kickstarter. Bohužiaľ. No nič, ideme ďalej. Takže máme tu nejak Xbox a to je Series X. Môžeme dať asi obidve. Obidve spolu, no. Ja teda jak jenom za pojmenování Xbox X a Xbox S jako... Series. Pozor, Xbox Series S a... Mám chuť sa zastaviť. Ja přesně jako, že pošleš babičku, aby to koupila. Jo. Xbox Series S. No hlavně když jsi říkala X. Hlavně předtím byl Xbox One X, ne? Alebo no, něco no, také no. bylo, že? No. Ano, ano. To je prostě strašné. Xbox One S, no, přesně. Teda ne X, tak toto. No, tam je jednoterový Xbox One X. To je ten, co byl i Project Scorpio. No, super, dobrý naming. Takže už len za naming Dčko. To byl ten starý. No, takže jako nem... No, pojďme ku konzoli. Hele, jako konzole, no, taky, přesně, to je stejný, jako totálně spackaný launch. Exkluzivky ještě horší než PlayStation. Jako design
je odvážný, řekla. A jedno vyzerá jak popolník a druhé vyzerá jak ten gramofon, čo je vzadu v kulni a nikdo sa ho nedotkne. Počkej, já nevím, jestli odvážný je to slovo, keď naopak. Ale konečně to je box, pozor, konečně to je box. Na druhou stranu. Na druhou stranu. No to x-ku nějak jako pořádně není. Keby hore bolo. Hele, jako já jsem... Já jsem právě byla taková jako přesně od té 360 jako docela věrný fanda prostě Xboxu, ale jako není to úplně ono, no. No hlavně oni urobili v podstatě to, jak mají ten Game Pass a všetko, to, že v podstatě vlastně Xbox, pokud má člověk počítač, je úplně zbytočné. No, a zase jako když já jsem až časem samozřejmě pochopil tu kouzlo konzolového hraní a jako na jednu stranu jo. Ale zas pak, když jako chceš hrát tohle třeba na počítači jako Age of Empires a na tom prostě na tom chceš hrát nějaký ty jako velký hry, tak ale jako Game Pass Game Pass je fantastický. Určitě, ale Game Pass je prostě člověk, ono tam je i cloud streaming a tyto věci, když máš slabý kombat, tak je to, že reálně oni urobili prostě víc stepů k tomu, aby člověk, co má prostě ten komp, fakt ten Xbox skoro nepotřeboval. Víš, co myslím? Oni urobili stepy k tomu, aby ti stačil iba Xbox ovladač. No přesně. No. A tak jako to si nemyslím, že úplně potom jako chyba té konzole, pak to přesně záleží na tom, jako co chceš, že jo. Jako, že když jsi PC hráč, no tak dobrý, tak prostě nepotřebuješ konzole, je to dobrý pro tebe. Když jsi konzolový hráč, tak prostě chceš mít přesně nějaký tady tenhle ten krám, který máš napojený prostě kabelem k té televizi a stačí ti vzít ten ovladač, zmačknout to a všechno se ti jako načte. Jo? Já doteď jako ty voprcávky prostě kolem instalování PC her mě úplně neskutečně jako vysírají. A tohle tam nemáš. To je pravda, ale ještě jedna pointa k tomu Xboxu je, že táto generace Xboxu prostě tam ty hry ne, že nemá, ale prostě bohužel. Já vím, já furt čekám, kdy mi jako vydají nový Gears of War. No a oni, Starfield a my. Mikuláš se znechutil. Hrali jste Starfield? Já se do něj ani nechci pouštět. Nerob to. Já jsem jako věděl, že ho nechci hrát první půl rok, jako jo, že prostě hele, tak pojďte, komunita trošku, pojďme to opravit a to. Ale jako kdyby to byl Fallout, tak jo, tak už to hraju jako day one, ale mě ty vesmírní věci mě vlastně jako tolik nebaví, takže tam jsem si jako chtěl počkat, ale úplně mi to deptá. Vesmírní věci jsou trošku města se superhrdě. To druhý, jej? Druhý. Nice. Ale strašně mě mrzí, jak vlastně ty firmy, na kterých jako který pro mě byly ty prostě jako legendární a nejlepší, tak jak vlastně jdou jako dobře, ale všechny. Blizzard je v háji, teraz Bethesda, no. Asi jako se nebudem tvářit, že to je fantazie. BioWare, přesně, ježišmarja, já jsem byl tak sklamaný z Dragon Age 2 a doteraz plačem do vankuša po večerok, to je v piči, já jsem tak... Dragon Age 2 byla ještě vlastně zlatá proti tomu, co nás čekalo potom, jako já jsem velmi zvědavá na to, co dělají teďko jako s tou trojkou. Jako to byla strašná, to byla strašná. To bylo fakt strašný. Tak teda story, myslíš? Inquisition? Dvojka byla hrozná, no. Dvojka to bylo úplně jako... To bylo strašné, já jsem se na to těšil jak blázon a... Prostě... A tam byly úplně takový, jako, že za začátku mi padaly věci, které vůbec jako to... A jako tyhle... A to, že tam byl jeden dungeon, čo se skopčil 6000krát. Tam byl jeden layout dungeonu, reálně, v té hře. Strašná jsem byla, strašně jsem. A přitom ta jednička byla tak skvělá. A já jsem byl v BioWare ještě na to, na návštěvě, a to ještě bylo, jak se to jmenovalo, takový to Jade Empire, to jejich čínský to. Ano. To jsem nehrál. No, a to ještě měl ten vibe toho fantastického jako fantastického studia, no. A Mass Effect, že jednotka, dvojka, bomby, no, jak blázon, a potom ta trojka, že no, vyber si konec, jaké farby bude. A jo, ale já myslím, hele, za mě trojka, já jako na celou tu sérii nedokážu jako dopustit, ale pak... Andromeda, čau tě. Ale pak uděláme Andromedu. Ale vraj se zase něčo varí, tak uvidíme, no. No, to hele, jsem právě. Hele, historka z BioWare, úplně fantastická. No. Nevím, jestli, no, asi je v té knížce, ale to přijedu tam a tam je, tejto. Teďka je Greg Zeshuk, takovej ten Greg Zeshuk a Ray Muzyka byli vlastně ty dva kluci, kteří to založili, dva doktory. Nešli dělat víno. A hele, počkej, přijdu tam a jak se teda povídáme, on mě tam jako přivítá v tom studiu a teďka na mě. A co Farid, furt ještě bydlí v táboře? A takže kluk, s kterým jsme seděli i v redakci Skore, on teda dělal ten, jako myslím, že ty konzolové věci, tak jako se mě na něj ptal to, jestli bydlí jako furt in tábor, tak jsem normálně fakt jako nevěřil a pak jsem pochopil, jako, že vlastně on dělal jako produkťáka pro nějakou část jako Electronic Arts a jak to byl bývalý gamer.
Tak to nebyl takovej ten, který tam přišel s těma tabulkama, ale vlastně na to, že ho všichni milovali vlastně, jo, že vlastně to je milé, to je fakt milé. Ale fakt jako... To je podľa mňa vec, čo aj teraz dnešným tým väčším štúdiam proste chýba, že tam už skoro nejsú gamery, že to sú všetko biznismeni. Ja myslím, že asi sú, ale nemají to hlasovací právo. Tak, dobre si to povedal. Že normálne sa nevrhneš do herního biznisu, čo je úplne nejšílenější, podľa mňa, ako sebevražedný to. Ono teda, jako ten můj anglický manžel, tak on... Ten. Tak on dělá hry, jako vyrábí. On pracuje ve Flying Wild Hogs teďko, předtím dělal v Techlandu a předtím ještě dělal v CD Projektu a pak ještě dělal v jiných firmách. A ono je to, jako s tímhle, s tím, jako... Ono je to trošku problém, jo? Protože jako ona není prdel prostě udělat hru, což jako asi všichni víme. Ježíšmarja, to vůbec. A je to prostě těžký, hlavně do té organizační části, a je to jako těžký kvůli tomu, že mnohdy, jako, že vlastně ty hry jsou strašně jako pitomý v tom, že ty prostě seš třeba, dejme tomu právě, jako seš dobrý animátor a děláš prostě dobře, animuješ. A teď jako animuješ a oni jako ti říkají, jo, tak seš úplně skvělý, tak prostě z juniora se staneš senior. Ze seniora tě prostě povýšej tamhle na lead animátora nebo něco takovýhle. No ale najednou ty seš lead a najednou vlastně ta tvoje pozice není o tom, jako jak prostě animovat tamhle jako obrázky, ale je to o tom, že máš pod sebou tým lidí a ty musíš manažovat ten tým lidí. Mm-hmm. A je to vlastně úplně jiná zodpovědnost, než co jsi dělal předtím. A vlastně najednou, a třeba zrovna obzvlášť u těch jako vizuálních částí té hry, anebo třeba u programování. Přesně máš tyhle lidi, kteří jsou strašně dobrý v tom daném oboru, ale vlastně najednou jako mají úplně jiný skill, se kterým musím pracovat. A to je prostě dávat zpětnou vazbu jiným lidem. Dávat správnou zpětnou vazbu jiným lidem. Že? Naučit se takový ten rozdíl mezi tím, kdy mikromanežuješ každému prostě úplně všechno. A do toho vlastně celý ten systém těch velkých studií má ještě ten problém, že samozřejmě máš nahoře nějaký lidi, kteří ti tam jako stojí a ví kulový, protože prostě ti tam jde ta pyramida, že jo, a oni mluví s nějakýma těma lidma nahoře. A strašně často se stává, že prostě se dostává do těch jako vedoucích pozicí lidi, kteří ne že by byli dobrý, ale umějí se marketovat. Mm-hmm. A vlastně jako najednou a jsou přesně vím, o kom. A jsou prostě jako v těch... Mnohokrát o něm Bětka vyprávěla. Jsi prostě najednou tam máš jako v pozicích jako nějaký tyhle lidi, který nejsou jako dobrý, nemají ani dobrý nápady, naopak prostě třeba kradou jako nápady někde jinde, ale vždycky to umějí zaobalit takovým tím stylem, jakože když je průser, není to průser ode mě, někdo to podělal, protože mě neposlouchali a tak dále a tak dále. A život korporací vlastně. Ono je to korporát, přesně. A jako, ale je to korporát, kde jako na konci toho je nějaký vlastně jako tvůrčí proces a je to strašně divný mix a vůbec to není sranda a vlastně jako obdivuju jakýkoliv studio, který je schopný dát něco, co je aspoň trošku hratelný. A potom Andromeda, že čau tě. Ale já jsem slyšel výborný příběh, že vyvíjet hry je, nebo příměr, že vyvíjet hry je jako natáčet film a do toho vymýšlet kameru. Vlastně, no. V podstatě vlastně jako musíš si udělat ty toolsy a ještě pak do toho jako dát tu hru. To jako, no a ono se, jako není podle mě úplně neznámá věc, že prostě tvorba videohier je asi najdrahší biznis momentálně, čo je, že drahší jak filmy, drahší jak veľa animací. To všichni stateční, proto i mě tam, i ty lidi, kteří na tom pracovali, mě toho Dčka je to teďka líto. ale koho by to zajímalo, tak jsou dvě skvělé knížky, Krev, pot a pixely a Press Reset, myslím, že v oboje vyšlo v češtině. Okay. A je to jako... Jason Schreier, jsou to historky právě. Pokud někdy jste jako nadávali na hru, tak si přečtěte tohle a možná pak vlastně, ty vole... Že zapíšem, si přečítám. Fakt strašně zajímavý. No dobré, tak pojďme dokončit tento tier list. Jasně, hele. Bětka se někam umístí Xbox S. No, vyber ty. Tak dej do C-čka. Jo, výborně, já jsem to chcel aj povedať. Jaká historia? To je přísný, ty vole, ale normálně... Ale... Tak. Prohlížeč a odmít na tej... Microsoft, jsme v edži. To by vysvětlovalo. No, a toto máme čo? Toto je 64, Nintendo. No, hral, ja takto. Neviem, ja, dál. Nemám moc k nej akože vseh, lebo ju konkrétne som hral iba v Mekáčoch. Oni boli fakt v Mekáčoch, v Čechách a na Slovensku boli v Mekáčoch, proste Nintendo 64 si mohol hrať oného, Star Fox asi si mohol zahrať toto. Ale hral som Super Mario 64 a to je práve taká tá hra, niečo jak Breath of the Wild, keď bol na Switch, že to je reálne hra, kvôli ktorej sa oplatí mať tú konzolu proste. Ale ako nemám k nej nejaký veľký citový vzťah, čiže za mňa také AB možno. Vy nič? Ne. Dobre, ja, tak. Ja som DNP. Okay. GameCube? To vôbec nič ja. Absolutne. To som měla ja. No. A
jako ráda na to vzpomínám, protože já mám pocit, že to byla vlastně první konzole, se kterou já jsem, pokud teda nepočítám tu Sega Mega Drive, která byla fakt jako z mýho dětství, tak to byla vlastně jako první nějaká taková dospělejší konzole. A bylo to super, jako vlastně já jsem za to hrozně ráda, protože spousta takových těch her, který teď konce jako vracejí, že jo, tak vlastně já jsem se tam užívala. Oni, hele, to je prostě Nintendo, furt drtí to samý, že jo. Má tam prostě, mají tam Pikminy, mají tam prostě Maria na 10 000 různých tam variací. Jako. Přesně. Je tam nějakou Zeldu. Metroid. Nějaká Zelda, no. A je tam Zelda, přesně, jako Wind Waker, úplně fantastický. Jako je to dobrý, ale já jako nemám nějaký hluboký vztah k Nintendo, takže jako pro mě je to třeba Bčko klidně. Ok, dobré. Já jsem klidně i s Ačkem, jim to jako to. To jsme minimálně něco jsme na tom hráli v redakci. A Soul Calibur teda vlastně, ten tam byl výborný. No. Ale Já na GameCube byl Sunshine, nie Mario? Sa mi zdá. No, tak tam byl skvělý, toho jsem hrál. Nice. Animal Crossing, ano. Shout out. No dobré, tak Sega Mega Drive, takže Esko pro těba? Ne? Třeba nějaká kryt. Ale jako, já budu přísná i na svoje vzpomínky. Výborně. Ne, já nevím, jestli jako tam mám... bylo Golden Axe, tak Esko okamžitě. Byl tam Golden Axe, přesně. Byl tam Tasmanie, který byl fantastický. Já jsem si kvůli tomu koupil tu retro edici teďka. Jo? Jenom kvůli Golden Axe, abych si to přesně. Sonic. No, jako my jsme vlastně to měli tak, že táta nám vždycky nakoupil nějaký hry a ty jsme měli třeba 14 dní, ty jsme jako odehráli úplně do mrtě a pak jsme šli zase zpátky do bazaru, prodali jsme ty dvě hry a koupili jsme nový dvě hry a takhle jsme jako točili vlastně strašně moc jako různých her. A mám na to fakt jako hezký vzpomínky, že to bylo takový to přesně, víš, jako s tátou, že jsme tak jako vyrazili prostě to. A jako je to hezký, ale vlastně tátou do herny. Naberá jiný výstav. Jo, to je. Opět Bětka tu dává úplně srdce rvucí příběh, ale jinak sečko. Fakt? Ne! Fakt? Ne, ale nemusí to být Esko. Jako. Ne, že ty si vybere, ty si to hrála. Jako, ne, no prostě úplně jako reálně si myslím, že to nebyla nějaká jako konzole, která by byla velká. Prostě, že jako, jako já na ní mám hezký vzpomínky, ale vlastně nevím jaký tady děláme týr. No ne, tak jako našich pocitů, chápeš? To je taky subjektivní. Jestli to jsou naše pocity, no tak to klidně šoupni do toho Esko. Ano, tak daj. A Ačko, jaký dobrý. Jako. Dáme Esko, dobré. A to je čo, to je PlayStation TV? Ježiš Maria. To bol dobrý nápad, ale zase... No, bohužel. Proste to bol cloud gaming, len moc skoro. Jo, ten nepříjemný bejt. Moc brzo. Že tady je série Game Boyu, no tak to já vůbec. To se tak to já nejíž Game Boy Color jsem nemal. Mal jsem až Advance. Ale já bych rád řekl, že Epson jsou vynikající tiskárny a ty reklamy na mě nemají žádný vliv. Jo. Influencer. Influencer. Ty vám mám doma ten jejich ekotank, to miluju úplně. Tak dáme ty prvé dvě asi dáme DNP. A za mňa tomu ver, kámo, Game Boy Advance SP, doteraz je zase v poličke, kámo, ja to mám úplne múzeum, ja ho raz otvorím verejnosti. Game Boy Advance SP je moja úplne prvá konzola herna, čo som v živote mal. A tam som proste zažil Leaf Green Pokémonov, zažil som tam Crasha, čo bol side-scrolling, to sa ani nevedel, že Nintendo proste by dovolilo Crasha mať proste na svojej konzoli. Ale mali tam side-scrolling Crasha, Starsky a Hatch, kámo, to som fetoval jak blázon. Tomu ver. A asi 600 000 rôznych Pokémonov. Pokémon Dungeon, Pokémon Emerald, Leaf Green, všetko toto proste. Ja mám takú smutnú príhodu k tomu, že sme asi 2 roky nejako, že nevylepšovali počítač, čiže žiadna hra tam nešla na počítači, ale išlo tam emulovať Game Boy Advance. Čiže jediné, čo som hral, boli Game Boy Advance 3, plus nejaké tie, že Pokémon s vymyslenými Pokémonmi a takéto. Ja, aj tak to vôbec neviem. Čiže ja som od rána do večera hral Game Boy hry, normálne Harry Potter. No jasné, Harry Potter. Kamo, Sims závody. 2 bola na Game Boy. To bolo proste, vyzeralo to jak Sims 1. Hrali ste Sims 1? No, a to bolo príbehové. Ty si robíš jednu postavu a jej dodržuješ akože to, že musí chcať, musí žrať a to, ale máš questy normálne. To bol taký off proste Sims experience. To bolo zvláštní, vlastne. No. Nice. Vic Urbs. Vidíte, tam je to Sims. Los Sims Toman Lekale. Čaute. Výborne. Bože, to bolo skvelé. No dobre, tak poviem finišný teda tento listík. PlayStation 4. To je podľa mňa zase po Xboxe 360, čo bola tej generácii proste akože brutál konza, tak tá PS4 podľa mňa tú ďalšiu ako generáciu mala ako podľa mňa vyhranú. Si myslím ja osobne. Jo, ja sa... Asi jo.
Je to tak. No, PS jednička. Já nemám zkušenost s jedničkou. Fakt? Mm-mm. Já jsem ji jednou rozbil kladivem, ale to bylo na přání pana Modráka. PS jednička. Já jsem zase u kamoša to hrával, no těž nemám na to extra vzpomínky, ale jakože crash. Už len ten crash prostě. Jako každý vě, keď se poje slovo crash, že jak to vyzerá a všetko toto. No. Zatím Bčko? No tak, jak to mám také, že položil to základ. A to je kolikátej? 90. 94. plus mínus. Pozorám. Takže položil ty základy tej hry, jako čo tam Resident vyšiel, Crash. Jo, ježišmarj, hele, tak je to jako, tak je to první. 94, máš pravdu? 94, no. Ale tak, skoro, 3. decembra. Tak ono za A se to podle mě sady 3. decembra nedostalo na český trh. To asi určitě ne. A za B mě bylo 17 a už mě začaly zajímat teda výrazně jiný věci, než jako... Nice. Takže já jsem pak do toho 99. Já jsem furt vlastně hrál částečně na Amize, jako doma, to jo. Mm-hmm. A pak vlastně až ve skore jsem začal se jako s tímhle. Takže já k tomu nemám, ale tak jako to musí být Ačko, jako minimálně. No, já bych sem těž dal Ačko, jako reálně. Jako... Steam Deck. Nebo jak říkají novozelanděné Steam Dick. Nice. Steam Dick je ještě dobrý dick. A nebylo to PSP Vita, že bylo něco v řečtině? Pozorám. PS Vita. PS Vita, že když jsme byli s tím řeckým kámošem, my jsme byli s řeckým to a on... Jo, na tom Boskoru myslíš. No, a on zrovna PS Vita, ty vole, Vita... znamená blbý v řečtině, nebo něco takového. Už to tak pojmenovali. A víte o tom, že aj Dark Souls tak to bylo pojmenovaný? On se má proti má Dark Ring, a to je v UK slang pre prdel. Anální otvor. Takže Dark Souls máte, ale vďaka tomuto. No dobré, tak teda Steam Deck máte skúsenosť? Lebo ja milujem Steam Deck, reálne vážne. Ja som hrál na tom ROG Ally teda, takže... Já ho mám, my ho máme doma, Bradouš na něm hraje non-stop, jakože non-stop, protože prostě to je konzole, která je v podstatě jako u nás v ložnici, že když on se jde jako lehnout do postele, tak se prostě vytáhne svůj dick. Nice, claps in the chat. Čekal jsem, kdy něco pošleš. Pojď, vítaj. Nechcem dalej. Jde se na něm hrát, jde se s ním hrát. Nepomáhá situaci. Já jsem se s ním taky párkrát zahrala. Trošku jsem to osahala, abych viděla, jaký to je. Esko! To si potřebuješ osahat, než si ho vezmeš samotný. Ježmarja. Ne, dobrý, já bych se teda s tom dostala. Tak odehrála jsem na tom přesně, vlastně odehrála jsem na tom pár jako indie her. Ale a právě, ne. Přesně, právě, úplně jako šokující. Já tady největší hater prostě indie her. Tak vlastně ten Steam Deck si myslím, že mě strašně jako pomohl si k ním najít cestu, protože jako najednou... To je skvělý, jako to. Jakože přesně, jakože najednou, jako OK, tohle je hra, která by na mobilu stála úplně za prd, na konzoli nebo na velký televizi by taky stála úplně za prd a na PCčku já jako skoro nehraju, takže vlastně přesně jako je to tato jako šedá zóna a v této šedé zóně ten Steam Deck je úplně fantastický a já jsem tam odehrála právě třeba ten Case of the Golden Idol a hrála jsem tam, což je pixel art. A stejně to bylo super. A pak jsem hrála Excavation of Hobbs Barrow, což je taky pixel art a je to click and point adventura v oboje, to jsou v podstatě click and point hry. Mm-hmm. Tak a bylo to super. Takže jako vlastně myslím si, že za mě to musí být někde vysoko, protože to je jako jedna z mála jako konzolí, která mě ohřívá, co se týče prostě těchto jako handheldových věcí a indie her. Takže to breaklo to v tom něco, no? Protože je boží, že mě se tohle a proto jsem jako tam spal ten switch nahoru, jo, že to je prostě skvělý na hry, který vlastně já si nechci. Přijme to debilní hrát jako na konzoli nebo na PCčku prostě. Mm-hmm. Mně to přijde jako hlavně super věc právě pro těch indie developerů všeobecně, lebo víš, například dostat se jako indie developer na Nintendo Store kvůli Switchu jako do handheldu, tak to musí být jakože dost halus oproti Steamu, který je relativně viac open. Jasne, plus ten Steam Deck, tím, že jsem aj vyskúšal ten ROG Ally a toto všetko, podle mě nejhorší věc na ROG Ally je právě Windows. Ale to z toho dôvodu, že není prostě na ten handheld urobený. Mm. A ten Steam Deck, jak má ten Linux urobený prostě priamo na ten Steam, tak je strašně jednoduchý a strašně pohodlný. A zároveň, keď někdo chce a vyzná se v té mašině, může si tam dať Windows a haluzit se. Jasně, jasně. Takže já mám na cestě už aj OLED verziu, limited edition a nevím se dočkať, kedy přijde.
Takže já jsem Sko, ale tak jako jak chcete vy. Asi Ačko je v pohodě. Asi dajme Ačko, jasné, tak já prostě jsem biased, lebo vo mě to jakoby vrátilo taky ten spark, jak jsem má při Game Boy, prepač. Jo, jasně, no. To chápu, no. Jenom jako já jako mnohý secondhandový hráč vím, že to teda fakt jako funí úplně to šíleně. A zároveň třeba, když jsem tak Dčko, no. Když jsem to hrála já, tak je to těžký, jako hrozně se to pronese, že jo. No, teda jsem zvedal na tu OLEDko, no to má být upgradenuté, krajší screen, ty chladiče mají být tichší a zároveň efektivnější, má to mít dlhšiu baterku a všetko toto, tak jsem zvedavý. Ale akože ten základný produkt, ja som bol z neho fakt mega nadšený, takže super. No a teda Xbox One? Nie, to je Xbox One? Tohle je Xbox One. Xbox One, brato, ešte ten chunk, ten pôvodný. No. To ako za mňa som to úplne ako neriešil. To bolo aké veľké. Som ti ho daroval vlastne. Já bych to dal k té partě Xboxu. Asi jo, no. Asi je to takový Cčko, no. No. Je to jako když už tak... Tak to X asi bych tahal vejš. Pamätáme si launch Xbox One? Nepamätáte si? Pamatuju si, no to bylo strašný. To taky bylo jako se spožděním. My jsme to tahali, já nevím, jestli si to pamatuju, že jsme měli podpultovku z Ameriky, kdy to dovážil někdo, já už nevím, někdo letěl z Ameriky, koupil to v Americe. Museli jsme tady prostě schánit nějaký přesně převodníky napětí. No, prostě, přesně. A jako... Byl to docela křáp. Teda. A hlavně oni to launchli. Ja, to bylo vtedy, čo došel Sony na stage a povedali iba $399? Lebo prostě oni nějak prestreli cenu, lebo ono to bylo povinně před tým s Kinectom, ten původný launch. Že povinně musel si koupit aj Kinect. A zároveň, že nemůžeš požičovat kamarátom hry, že to prostě nepojde. Tak PlayStation prostě iba vydal video na YouTube, kde, že ako si požičať hry na PlayStation. A iba tak to podal kamošovi 20 sekundové video a že čaute. Já jako přemýšlím, že možná ten jako Xbox Series S, který je mezi tím jako, mezi těma X-kama. Že bych ho dala vejš, protože je to takový jako, hele, dneska je doba zlá, všechno je drahý. Okay. A jako je to vlastně jedna z velmi levných konzolí. Ty hlavně to koupíš podle mě teďka jako s nějakým Black Friday asi za 5 prostě. Ještě míň, jako to je úplně jako za pár šupů. Že by si dala jindě to, ne? To S-ko? Víš to S-ko, úplně v pohodě, no. Aby tam takhle nebyly ty zase smutný Xboxy vedle sebe, ty vole. Ne. S-ko, Roman. Akože za to, že jako pomer cena výkon je fakt, že v poriadku. Akože to je pravda, to máš pravdu. Víš, a když to máš s tím Game Passem vlastně. Když to máš s tím Game Passem, tak je to úplně skvělý. Jako keď je to jako, napríklad fakt, že je to cheap konzola, ktorá zvládne vo Full HDčku proste ten gaming úplne v pohode. Pre niekoho, kto nemá komp a proste chce mať hernú konzolu, je to fakt, že solid. Ja mám tú konzolu a to som proste PlayStationiak, vieš. Mm-hmm. Akože mám ju proste doma ready, keby proste chcem. Kdyby vyšlo to Gearsov. No, presne. Alebo však Starfield si dám. Haha. No dobre, tak dámy a pánové. Tak počkej. Čo, chceš niečo zmeniť? No tak přemýšlím, no. No tak poď. A co mám? My tam máme 4 a 2, jo, u těch PlayStationů, teda nahoře. 4 a... Ano. 2 a 4. Dal bys tam ještě něco, alebo dal bys jich preč? Já tam ten Xbox, no toho, teda toho Game Boye, to si tam minimálně toho druhého si tam trošku nadspal sám. Takže to SPčko, že? No dobré, však já jsem čekal na argument. Tak daj argument. Tady padl... Ne. Já si fakt, já jsem... Já na ten první... A ten první je prostě jako ikonický, legendární, jo. Ale pak vlastně já už jsem mnohem víc hrál na tom Nintendo DS, no. Jako chápu, že se vám jako úplně nelíbí, ale... Tak dajme jich k sebe, nech to je fair. Ne, jakože ne, daj tak, níž tak, tak, tak. Tak, solid, podle mě. Fair? No. Hezky. Hezky. Mám to ještě potom aj na vás nějaké otázky od lidí, čo jsou v čete. A potom už vás nebudem dlhšie zdržovat, takže dobré. Oh, to my si užíváme, ale to my si užíváme. Pixel... Jenom to máte zimu, mimochodem. Ano, ježišmarja, my nemáme otvorené okno? Fakt, ježiš. A to jsem jediný, kdo tady má tričko, jenom bych rád řekl. Tak no ten vyřeším na další podcast, vy to ještě asi budete muset strpět, posám vás spravedlňujem. Ale Pixel Rage Unbound 1935 sa vás pýta, čo by ste považovali za najväčší úspech vašich kariér, po případě na co ste nejvíce pyšní a taky gratulujem k Alžbietě k uzdravení. Pardon, ale som s tou češtinou to kombinovať je také ťažšie. No, takže čo by ste považovali za najväčší úspech vašich kariér? Asi deti. Jak ste sa obidvaja, vieš, úplne, že... Ja...
Já nevím, já doufám, že to ještě přijde. Okay. Ne, ale jako je to hrozně těžký to říct, si myslím, protože do jistý míry jako replay mi změnil život, jako, což zní tak jako hrozně jako strašně, ale prostě bez přehánění to tak je, jako myslím si, že, myslím si, že to prostě mě jako vedlo vlastně úplně jako jiným směrem, než třeba bych jako skončila, protože já jsem tehdy dělala v Seneze herní marketing, takže to bylo vlastně úplně jako, jako byť prostě nějaký článečky tu a tam, ale myslím si, že bych pravděpodobně seděla teď někde v nějaké jako firmě a dělala bych něco jiného než teď a vlastně jako mám, jako jsem strašně ráda za tohleto a myslím si, ale jako nemyslím si, jako nerada bych, aby to byl nějaký jako pík té mý kariéry, jako doufám, že tam prostě budou ještě nějaký další píky. Já jsem až jako doteraz, že co je, co je no, jako, že teraz považuji. Jako, ale je to tak, jako, je to tak, že prostě si myslím, že 99% lidí mě stejně bude znát z replay, jako, takže. Okay. Jako. Ok, Mikuláši? Hele, pracovní kariéry asi jako určitě replay největší to, největší sláva se k tomu pojí, to bez zesporu. Mám samozřejmě stejně tak rád ty projekty, které jsem vymyslel bokem, jako ty aplikace mě přišly jako hrozně cool tenkrát. A samozřejmě jako jinak furt děti, no, tak jako to, že máme tři zdraví děti, tak to já považuji za opravdu jako zázrak teda to. Takže tak asi, no. Veľa ľudí povie práve, že keď sa im narodí dieťa, tak ako to prvé, tak sa im keby začína úplne game 2, že vlastne keby to, čo bol predtým, je také, akože okej, chápeš, že to bolo, ale keby ti začne no, úplne jasný, nová no, etapa no. Era a všetko proste to predtým je také, keby minulý život. Tak ja mám jako super statečnú ženu, ktorá mňa ešte trošku nechá si žiť ten dementní život toho gamera party boje, ale, ale to, no. No dobré. To je samozrejme ako najväčší zmiena, no, minimálne. Aha, Replay TVCZ akurát dali, iba medzi otázky napísali, že history s vykričníkom, takže to je od nich milé, že sa ozvali. No dobre. No, bylo to skvělý, teda. Bylo to fakt nádherný let. Či sa bude ešte Tukan věnovat Blade Night Show? Sa pýta Skillet. O víkendu napíšu dva díly. V jediném volném dni dokonce, myslím, že minimálně 20. prosince to natočím. A měli bychom dva vydat, no. OK. Snurky. Můžeš říct téma, nebo ne? Bude. Jeden bude vánoční speciál, což je takový naše každoroční, kdy tam jako doporučujeme nějaké věci, co nás baví. A druhý budou Mašíni, který si myslím vlastně, že teďka jako byly dva filmy, bylo jedno divadelní představení, já jsem četl tu knížku a myslím, že to je takový téma, který jako vlastně tady úplně ne, jako spousta lidí o tom, myslím, že mylně uvažuje. Kapom. OK. Takže môžete sa tešiť, guys, nezabudlo sa na to, prichádza. Snurky sa pýta, či ste mali niečo spoločné s vývojom nejakej hry. Akože pýtal sa konkrétne na Mafiu, ale jo. To predpokladám, že asi nie, ale tak ja to tak ako... Ja som daboval Mafii. Daboval si v Mafii niečo? Daboval som v Mafii tý Definitive Edition. Okay. Měl som postavu tak 3 nebo něco takového. Absolutní no name, takové nice. To. Nice. Takže jsem tam v titulcích, ale jinak ne. Jako, podle mě, jako mnoho lidí se mě na to ptalo jako historicky a za A si nemyslím, že ty lidi, kteří třeba dokážou napsat jako dobrou recenzi, nutně pak dokážou udělat dobrou hru. Mm-hmm. A za B je to tak strašně těžký. Jako je, to, no, prostě určitě. Je to úplně pekelný, takže... A nemali jste jakože prsty v něčem, že jste byli součástí nějakého developmentu nějaké hry, jakože... Ne. Nikdy jsem se do toho jako nechtěl vůbec, ale jako nevím, kdo by mě musel ukecat jako na to. Jako my máme s Bradem takový rozdělený projekt, kdy děláme... A to byl indie projekt, počkej. Indie projekt se super hrdinama. Se pinče nenávidí. Ve městě. Ve městě by to super hrdina. A Opoldovi. A bude tam Polda. Polda, že je super hrdina v městě, je to indie projekt. To je projekt úplně takovej, který vždycky tak jako se... Já myslím, že nás spíš baví se bavit o tom, že jako to plánujeme, než že bychom to dělali. Romantizuju. No. A bude to na handheld konzole. No vidíš, a to by bylo hezký, to by bylo hezký. To by bylo pekné, ano, to je true. Já tu ještě se snažím nějakou preskládat, ale na veľa věcí jsme počas právě té debaty odpovedali, tak to jako nechcem vytěhovat úplně znova. Chce se pýta, ano. Lukas, čo hovorí Mikuláš na Aston Villu a 10 bodů pro Everton? Zdravý fotbalový fanatik.
Zdravím taky. Aston Villa fantastický, udělal dobrýho trenéra, mají dobrýho majitele. Everton, Botloukánek, malej, uvidíme, kolik dostanou City. Stručně, jo, to by mohlo být na dlouho. Budeš ještě robit tu fotbalovou tvoju věc? Já ji furt dělám, já jako furt minimálně na tom Facebooku jsou nějaký updaty, teď ten podcast je pro mě prostě půldenní příprava, jako i s tím natáčením, tak teďka to prostě nebylo, teďka jsme, hele, myslím, že všechno to, i Bětka je trošku unavená, vidíš to. Ne, začneš mluvit o fotbale, ale to je úplně to nedobrovolný. Já to jako celkom chápem, ale zároveň vím to ocenit. Tak my jsme teďka opravdu věnovali hodně času tomu popkultu, takže jako, jako to mělo prioritu. Jasné. Dobre, máte nejaký odkaz pre mládež, čo sleduje tento podcast, že by som vám venoval tak 15-20 sekúnd do kamery, že nech poviete nejaké posolstvo? Pro mladý? No jasné. Pre mládež. Pro mládež. Ja myslím aj mladších od mňa, to není, že ako ty, že ste už ako to. No. Mne rozosmalo teď k popkultu na ČSFD, tam niekto napsal, že to je, že ten náš pořad je v takovém boomerském hávu. Já jsem si říkala, no, tak jako asi už je, fakt, že tam tak jako sedíme, tak si povídáme, je to trošku, no. Asi. Ty vole, mám rozdělenou pěšinku uprostřed, jsem Gen Z. Nice. Já mám taky rozdělenou pěšinku. Bude to dálnice brzo teda. Ach, jaj, bože mladý, moje. Nefetujte. No? Výborně, iba hry. No, to je dost jako dobrý. Jsem nečekal takovou priamočárnou odpověď. Ne, tak šahejte na prsa. Jo. Vidíš, kontrolujte si prsa. Šahejte na koule, nefetujte, tak. Pijte s rozumem. Ale akože na svoje a maximálně svojich partnerů. Hej, ne, že pojďte na ulicu a more. Já vím, jaké jste vy hovada občas, jo? Prestaňte. No a jinak dělejte, co vás baví, hele. Presně. Já to tam nemám prostě napsaný, jo. Jinak pravda, Mikuláš nám tu nejak akurát daroval jednu aj pre vás knižku, takže keď dopozeráte tento podcast, zanechajte nějaký velmi milý, krásný komentár tuto Betke a Mikulášovi a vybereme jedného z vás, komu tuto knižku podpísanú, pošleme. Takže ďakujeme krásne, Mikuláš. No, takže dámy a páni, toto bol 51. Donaty došli nejaké, preboha. My máme peniaze? Ježiš Maria. Jaké? No kľudne, ty vám na niekto poslal peniaze. Chceš ti donaty. Bianka poslala 20 eur. Aj u mužov sa môže vyskytnúť rakovina prsníka, u mužov, ktorí majú veľa estrogénu, tento problém sa môže vyskytnúť u mužov trpiacich obezitou, u tých, ktorí majú problém so štítnou žľazou alebo geneticky. Čiže takže chlapi, tiež si čeknite to cíky potom. Hele, a zvyšuje hladinu estrogenu to, že žiješ s hodně ženama v domácnosti? Mé tři dcery. Já to chápem, mě vychovali tři ženy, čiže asi by som mal čeknout tiež. Takže my se pak... Tak je pojďme, budem tam. Se pak zkontrolujeme. Tak oproti sebe to nič, dobré, prestaň. No, pojď ďalej, Roman. Bot Manic posílá 2 eurá a hovorí Gameplay OG, to je k čemu bolo. Gameplay OG? No, potom dobre. Spider Walker, již od začátku skvělé duo Replay, aplikace teď Popkult, jsem rád, že se vrátili, zároveň moderování konu, parada, kam doufáme, Dušane, dorazíš. To hovorí asi o tom. Já bych som to dal, já tam dám tým s tým Gameboyova Tetrisom, reálně vážně. Ne, to je ještě Comic Con. Ježiš, ještě. Tak já jsem myslel, že se napájáme na to, co se má dělat budoucí týždň. A jen du kolem poslal 50 českých, nejúbenější song z Replay intra. Ježiš, áno, to je náš pravda, že kvůli vám jsem si to stiahol. To je otázka, který je váš oblúbený? Který? Jo, ok, který je váš oblúbený track z Replay? A to byl úplně první, ne? Takový to. To bylo Spitfire, Prodigy. To jsou Prodigy. To jsem hned dal do MP3 ještě. Jdu na ně. Ano? Jdu na ně, jistě. A potom jste mali Omen, ne? Počkej, není to sedmý. Tak ti to můžem streamovat. Pojem, já máš listok, já tam pojem a odstreamujem ti to. Ty vole, no tak to jsem to... No nic. A nevracíš se toho sedmýho teda náhodou? To stihneš ještě, ne? To je někdy ve 8 večer. Aha, no, jo, tak asi, ne. A v 8 ráno moderuju. Prdel, tak to nejdu na Prodigy, no. Tak... Teď se mi trošku... Jaká depresia zrazu, že? Neršvec. A často opaková otázka je teraz akurát na televízore. No, a to je, čo si myslíme o GTA 6. To je posledná otázka. No čo to bude zač, ty kokos, ja si to neprez... No dneska, kým ste došli, kým ste boli na ceste sem, toto dropol Rockstar a všetky ostatné posty, čo všetky postli na Instagram, dali preč. To je tvrdiacký, jo. Čiže budúci týždeň 5. nás čaká nejaký trailer od Rockstaru. Není napísané čo, ale tak predpokladáme, že asi GTA 6 je za rohom. Mm.
A já si vůbec nevím představit, co mám od té hry čakať reálně. Tak nějaký ty líkeři říkali, že tam bude ženská. Uh-huh. A už boli hejty na to. No, takže ano, takže jestli se něčeho dočkáme, tak to přesně, tak to bude žumpa v komentáři. Tak jakože Last of Us 2 to uhrála dobré. Tak jako, já si myslím, že to nehovorí nič o hre, či bude dobrá, alebo zlá děcka. Já jsem zvědavá. Já jsem měla trochu jako... Mě úplně jako nechytla pětka, ale třeba jako já mám hrozně ráda Niko Beliče, je to moje oblíbená. Roman, let's go bowling. Jo, GTA 4 mala taky úplně zvláštně dobrý vibe prostě. Ale nedala se rozběhat, keď vyšla, iba na konzolu vlastně, no. No, a takže já nevím, jako já nejsem úplně taková ta, co by se podělala v kině, když jako Rockstar něco řekne. Navíc já nemám moc jako ráda ten jejich attitude, jako co se týče toho studia, protože mi přesně přijde, že mají v hlavě trošku jako, že oni jsou ty Rockstar a že jako všem... Trochu jsou, no. Že to jako, no, jako jo... Jako jo, ale zároveň jako přesně, je to taková ta firma, jako líky přesně říkají, že to jako je dost toxický prostředí, že jako aby to dodělali, tak prostě tam jako bičují pomalu ty svý vývojáře a což jako, ale to vůbec nesouvisí s tou hrou nakonec ve výsledku. No jako. Jasné, jako pokud bude dobrá, tak bohužel, no, tak si to tam odbičovali. No. Jako co s tím spravíme, no? Já jsem zvědavý, jestli to neudělají třeba úplně jako i na mobily, jestli to nebude. No to mě napadlo, že oni můžou fakt, jako my reálně nevíme nič. Úplně to může být to. A hlavně mě vravel právě Vidrel, že on našel těž nějaký prostě leak, čo někdo prostě dal, že ta hra má mít například tak prešpekulovanou policiu, že ty, keď například někoho zabiješ na ulici, klasické GTA behavior, tak sa má stať, že tam prostě dojdu policajti to vyšetrovat. Normálně se to tam prostě opaskuje. A že sa budú normálne, že keď si nemal proste na ksichte nejakú vec, že ťa videli NPCčka, tak ťa proste nabonzujú a wanted plagaty a všetko toto. A ja to kúkam, že ty... Čo, to neviem, jestli ako chceš GTAčku. No, a že inventár bude taký, že veľké gany, keď ich chceš mať viacej, tak niekde musíš ich nosiť v aute. Že už to proste... Tak toto už bolo predstavené v Red Dead Redemption. No, to bolo v Red Dead práve, no. No je fakt, že ako tá míra tej reality, ktorú oni sú proste ochotní do tých her nalejť, je enormní. A občas je to takový, že ako presne, ako že to je až v steku, přesně jak ty říkáš, jako jestli to chceš prostě mít, jako že třeba v Red Dead Redemption. Tam to dává smysl, ale ne. No to jo, ale jako máš tam přesně takový ty momenty, jako víš, jako taková ta animace, že prostě jako chceš naskočit na koně nebo tak a teď to všechno prostě... Trvá to, všechno plává. Všechno to prostě vidíš, jako, prostě stahuješ zvíře a teď jako ty ho fakt stáhneš, že jo, ono prostě jako sice je to zrychlený, aspoň trochu, jako, ale reálně ho tam stahuješ, že jo. A... No pravda, alebo že padneš do blata a nikdo se s tebou nebaví kvůli tomu a musíš si vyčistit zbraní, než tě nevystřelí. To jakože já to cením. Já to cením jak blázon, ale občas to fakt jako... Já si myslím, že pojedu právě kvůli tomu, že oni aj ten 5M odkúpili a budu chcieť urobiť, že... 5M? Akože RPčko. Áno, a že budu chcieť urobiť, že ultimátny RP zážitok. Jo. A tam práve tieto veci budú hrať strašnú rolu. Jasne. No, vlastně jenom tady s těma policajtama třeba, jak jsi zmiňoval, tak já vím, že v Cyberpunku tam měli s těma policajtama velký problém. Ježiš, já jsem neznašal těch teleportujících ninjou, co zrazu byli za mnou furt. A přesně, že jo, to město mělo ty situace, kdy jako tam došlo k nějaký přestřelce a vlastně se to nikdy nepohlo, že jo, měl jsi tam dva policajty, který ti tam stojí jako u toho případu a stojí ti tam. Ty tam vidíš a přijdeš tam o 30 hodin později, a oni tam furt stojí a furt vlastně jako se tváří, že se nic nestalo. Že? To říct, že ten město jakoby nežije. A no. Přesně, no. Takže jako, když by to bylo něco mezi, že jo, tak je to úplně ideál, jako nějaký sweet spot. Jako... Pravda. Já doufám, že buď to bude úplně crazy, nebo že tam jako takovýhle věci do toho GTA 5 nebude. Ale je to šílený v tom, jak jako, je teda pravda, že jim nezávidím v tom, jak jako šílený očekávání kolem toho jsou. To je pravda velká, no. Že vlastně je úplně jedno... Čím už moc nepomáhají, jestli si smažou teda. To je pravda. Ale ten hype a vlastně přesně tohle to očekávání toho, že vlastně, no tak je to Rockstar a musí to být něco, jako musí to zase posunout tu laťku, jako, že oni prostě nemůžou vydat hru, která bude dobrá. To prostě jako to musí být banger jak blázon. Přesně, no. A musí to být zase nějaká hra, která vlastně posouvá ty hranice celého toho herního průmyslu, což je úplný psycho. Jako. A to oni to Red Deadko, však ta dvojka, to je neskutočná hra, jakože čo sa týka toho technického zpracování, však to je brutálne. No, ja to teraz znovu prechádzam a podľa mňa tam na ten začiatok, že keď to vybuchlo, že to prostě launchli,
tak možno veľa hráčov práve zabilo to, že to bolo strašne veľa v tom game designe, že strašne veľa vecí musí sledovať, ale teraz keď to prechádzam, že už ku ľudia, tak ja to strašne ocenujem, to je úplne chill. Iba kamo, oblaky, ak sú v tej hre urobené, že sú proste volumetrik, že vlastne ono to prechádzanie tým slnkom, tie lúče a toto osvetlenie tej mapy je proste tak realistické, iba to, že ty si tam poletuješ, keď free kamerou a už len to, že more, prečo? Jak, ako, čo oni chcú s tou peťkou robiť? No ale podľa všetkého vyzerá, ak to je GTAčko, lebo reálne môžu nás akože porobiť, môže to byť Ping-Pong 2, hej, Rockstarovi. Jasne. Môže to byť Midnight Society, či čo to oni Midnight Club. Vole, no. A Max Payne 4. Max Payne 4, presne. Manhunt 3, vieš, ako hoci, čo to môže byť. Bully, vysoká škola, čau. Jo, tak to čo je jediný, co by mě asi nenapadlo u tohohle vizuálu, teda je Bully. A oni na výšku jde na Miami, jsem počul typek. Hele, a co jsou teda tamhle jako takovej ten flek, který je v nějakém tvaru, jako už internet řekl, jako co to je? To skoro vyzerá ten flek, že to je na té telce. Že to je na té telce, a dobře. Zkus jiný wallpaper, kámo, alebo teda iba daj wallpaper. Mně se zdá, že to máme tam vypalené doma do telky, no, čo? Aha. A ne, to je svetlo z toho displeja malého, aha. Sa odráža. Asi nějak, nevím, něco to bude. Okay, dobrý. Já jsem myslela, že tam nechávají nějaký tajný vzkazy. Ne, ale vyzerá, že asi Vice City nás čaká, no, snaď. Ale ten týpek, čo hrál Tommyho Vercettiho, tak ten zomrel. Čiže nevím, že či nás čaká Tommy Vercetti. A to by som ocenil, lebo to bolo prvé GTAčko 3Dčko, že som hral Vice City. Práve že v San Andreas bol Cloud Speed z trojky, proti nemu závodíš, a bol tam Ken Rosenberg, čo ti vo Vice City dáva misie. No. CJ v peťke chýbal trošku. No dobré, tak teda... No tak to jsme zvedavení, no. Tak to bude zajímavý. Tak v úterý. Tak v úterý, tak to by som toto asi aj uzavrel. Já vám strašně pekne ďakujem, bylo to úžasné. Super. No my děkujeme. Jste mi malinký dětský sen spodili. Bylo to od vás krásné. Rádo se stalo. Dajte odber, lajky, choďte sledovať Betku aj Mikuláša na sociálne siete a my sa vidíme pri ďalšom dieli alebo videjku, alebo streame. Zatiaľ sa majte a čaute. Pa, pa. To je naše kamera. To je vaša. Já to jsem nevěděl. Vás nebylo vidno vlastně celý čas. Ježiš, no ďakujem, bylo to.